Počúvate Slobodný vysielač. Pekný večer, milé posluchačky, vážení posluchači, vítajte v relácii Sám sebe lekárom, číslo 202. Moje meno, kto by náhodou ešte nevedel, po 201 reláciách je Marian Filo a našim dnešným hosťom bude Lukáš Sehnal. Budeme sa baviť o antroposofickom pohľade na človeka a s tým súvisiacich pohľadov na medicínu. Lukáš, ty si bol už niekedy hosťom na Slobodnom vysielači v nejakej relácii? Nebol som na Slobodnom vysielači, som ešte nebol. Ahoj, zdravím všechny. Dobre, tak potom ťa prosím, aby si sa našim poslucháčom ako na úvod trošku predstavil. Mhm. Tak zdravím všechny, tebe Mariane, zdravím i posluchače. Co bych o sobě řekl, jmenuji se Lukáš Sehnal, jsem původně z Ostravy. Po nemoci amálky, kterou měla vlastně jako nežadoucí účinek z očkování, což byly laryngitidy. To je tvoje dcera teda, he? Ano, moje dcera Amelie, která má v současné době 12 let, tak při očkování druhou hexavakcínou, třetí hexavakcína a vyvolali se nám teda silné reakce. Byli jsme, to bylo každý 14 dní, prostě silné laryngitidy, takže jsme byli v nemocnici. Já teda jsem byl na mateřské, takže jsem si to odkroutil všechno s ní. V nemocnici jsem s ní vlastně ležel, takže mám takové zkušenosti, jsem takový exot tatínek. Jo? Vlastně tehdy jsem byl. Dneska tehdy těch tatínků moc nebylo, dneska už je to trošičku asi obvyklejší jev, ale tenkrát jsem chodil fakt sám. No a vlastně po těch nemocech, co se objevilo po té třetí hexe jsme se rozhodli, že to řešení se nabízelo, měla jít i do školky po 3 letech, takže jsme říkali, že se vystěhujeme teď nebo nikdy, takže jsme udělali cestu z města. Udělali jsme cestu z města, ocitli jsme se potom, přitáhl si nás domeček z Frenštátu pod Radhuštěm, bydlíme tady vlastně blízko Radhuště, vedle Trojanovic. Počkaj, Frenštát je těž také jaký malé městečko, ne? Či? No jo, malé. No tak jste malé městečko. Z většího města šli do menšího města teda. No z Ostravy prostě jsme udělali velkou změnu a stěhovali jsme se pod hory. Tady je víceméně takové vesnické prostředí. Jo. To je, tady jsme pod Rastokou kousek, takže tady je to fakt podhorské. Jo, takže si tady pěstuju něco na zahrádce. A Malka se vyklidnila i s tou nemocí, protože ta změna vzduchu, nezažíváme tady teda inverze, jo, ty inverzní počasy, které v Ostravě byly teda dost blbé. To bylo jako to, že se smog držel jako prý zemi? No. No, to byla to je taková ta poklička, vlastně ta ostravská kotlina, to je dolina, jo, veliká, a tam se to drží hodně, navíc tam je to poddolované, takže tam to šlo všecko ještě o nějakých 10-20 metrů níž nad dvorskou výškou a tam to leží fakt jak v pokličce a tam pokaždé, jak byla inverze, tak ty laryngitidy nemoci, to bylo fakt dost děsivé, jo, když celou noc člověk sedí nad tou postýlkou a dýchá za to dítě, aby to udýchalo, jo. Takže ono to bylo dost těžké, tak jsme se ocitli dvakrát i v nemocnici, ležel jsem s ní asi 3 týdny, z toho asi byla týden na jipce, takže jsme to měli dost takové bojové ty začátky, to nám opravdu ta hexavakcína způsobila dost těžké imunitní problémy. Počkej, tak jip to, ne každý Slovák jako to chápe, že to je jako jednotka intenzivní péče, po slovensky by to byla jíska, teda jednotka intenzivní starostlivosti. Aha. My máme starostlivost, vy máte péči. Aha, jo, ano, máš pravdu, tak mi občas musíš zastavit. No však, ano, jasné, sledujem. A tak... tak jsme se ocitli vlastně v tom Frenštátě, tu se laryngitidy, tedy to všechno už přestalo, navíc malá rostla, takže čistý vzduch, něco pěstuju na zahrádce samozřejmě, jo, takže jsem ten s tou hlínou za těma nechtama pěstuju, prostě doma jsem takový dost vesnický člověk, měli jsme 2 chaty, vždycky rostl jsem na 2 chatách, takže mi tady ta práce blízka. Moje maminka měla i zahrádku a jsem to všechno odkoukal. Jo, já jsem totiž střelec, s lunou v raku, jo, astrologicky to je dost silný mateřský a ženský princip, takže jsem tady toto zvládnul všechno levou zadní, jo,
jak moje žena měla pořád plné prádlo, plný koš s prádlem, tak u mě to bylo úplně jinak, protože já, tatínci to má jednoduché na té mateřské, jo, ženská řeší každý ten flíček prostě na té košel, všechno to musíme převlíknout prostě, tata ten to neřeší, jo, tata to utře a večer to vyřeší naraz všechno i s dětskem, takže to je, prostě se to všechno hodí do vody a je to, jo, a do pračky. No a tak... Jako myslím, že aj děcko dáš do pračky, ne? A děcko do vody a právě. Já jsem se zlakol. Takže se to vyřeší, takže jsem takový tatínek na mateřské, čímž vlastně jsem ještě ke všemu více jakoby k tomu tíhnul, k tomu zdraví, protože já mám od malička, moje sestra studovala na zdravotní škole, moje maminka dělala 40 roků ve zdravotnictví, takže jsem jim studoval takové ty lékařky, co měli doma. Jo? Ty na chatě jsme měli tu stoletou lékařku, jsem to vždycky otvíral, tu knížku, jsem se tam četl, prohlížel ty kreslené tenkrát obrázky. Od sestry jsem potom vždycky lezl do tašky a tam jsem četl ty učebnice. Jo? Glomerulonefritida jsem uměl říct dřív než ona, což ji teda štvalo. Jsem uměl říct prostě v 7-8 letech glomerulonefritida. Že? Takže jsem od malička k tomu tíhnul, mám to zřejmě po mamince, takové ty pečovatelské schopnosti, nebo schopnosti, spíš takové vlastnosti, takže jsem se dokázal starat i o dítě. Navíc jsem s Amálkou pořád, protože maminku to venku přestalo bavit a nějak to nezvládla, takže teď bydli mimo nás, takže my jsme s Amálkou zůstali pod těma horama v domečku, takže to tahneme tady tak spolu, dneska jsme v pekli cukroví. Takže jsem takový otec, pečovatel, terapeut, prostě jo, mám tady masérnu. Navíc jsem si mohl konečně splnit to svoje přání a sen, kdy jsem po nějakých absolvovaných kurzech, co se týká uzdravování a lidí a pomoci jim od utrpení, jak fyzické, tak energetické tělo, i astrální samozřejmě, k tomu se pak dostaneme. Takže jsem se odstěhoval, protože v Ostravě to nešlo začít, jo? Tam to dost podmínky pro maséra, terapeuta, dost těžké, začínajícího 8 000 prostě za nějakou masérnu s umyvadlem, se sociálkou, měsíčně to nešlo, takže říkám, venku si to postavím pěkně u domečku, jo, takže jsem si tady postavil masérnu, pracovnu, kde můžu vlastně provádět své sezení, konzultace, terapie a masáže a tak dále. Takže teď přes zimu, jinak přes léto ještě dělám zahradničinu, ono mi to tak jako neuživí, jenom to, takže to je spíš k práci, mám dvě práce, přes léto v sezonu zahradničinu, a přes tu zimu, mimo tu sezonu, když už se nezahradničí, tak dělám terapeuta a mluvím s lidmi přes telefon, posílám balíčky a různě. Že v letě jsou všetci zdraví a v zime potom si to vynahradí. Ono se to tak jako pěkně samo doplňuje a i harmonizuje, protože v létě jako sluníčka je dost, každý se cítí jakž takž dobře, až na ty blbé těžké případy, které si počasí nevybírá. To prostě jsou i rakoviny onkologického onemocnění a někdy je to dost takové spíš poslání, než něco na vydělání, jo, ono to není. Ono rakovinou onemocní chudý, bohatý a prostě nemůžu... Babičku musím léčit tak nějak prostě až skoro zadarmo, že jo, protože on prostě se mi nemohl, dá mi vajíčka, nebo jak se kdysi dávali ty naturálie. No a tady to provádím teda v té masérně, žijeme si tady tak přírodně hodně, jo, tady vedle hned zvířatka, louky a lesy a chodím, topím dřevem, že, takže je to spousta práce, pěstuju si na zahradce, takže jsem tady pod Radhoštěm vyloženě takový lesní muž, to je taková moje natura, moje přirozenost vyloženě. Jsem takový druid prostě na půl. Druid, no dobré, tak bývají ty, jak se volá, že divožienky, lesany, po slovensky jsou, že stromačky, jakože, že se vrátí na stromy, tak ty jsi taký lesan teda. Ne? Já jsem takový lesan, přesně tak. Ono, já to mám i napsané v té povaze. Ono, říkám, jezdili jsme fakt od malička na prázdniny vždycky, na přehradu, na Žermanickou přehradu, tam jsme chodili s dědou na ryby, že, a jsme čekali v noci na toho candáta, až zabere, jo, babička, v dece jsme byli tam, dělali oheň u přehrady, to se ještě mohlo tenkrát, jo, jezdili jsme na ty dovolené a chytali jsme ryby a prostě chodili jsme do přírody na hrady a na druhé chatě zase na hřiby, na horách, na Jamníku, to je kousek od před Bílou, jo, tam jsou šance, takže tam nad šancema prostě v horách 750 metrů, druhá chata z druhé strany od tatínka zase, srub, kde jsme chodili na houby a budili jsme se do té horské louky, zalité sluncem, prostě kde jsme běhali na hatí a bosí, jo.
čachali jsme se v potoce a hledali jsme raky. Jo. Takže já jsem prožil takovou tu starou školu, prostě jak se žilo na horách a na venkově. No. Takže k tomu tíhnu, takže mi toto žádný problém dělá. Horší žena, no, ta se přistěhovala z města, nikdy v životě venku nebyla a pak zjistila, že se musí pracovat no. na baráku. No, to není jednoduché. Stole starý dům, takže to ještě opravdu. Netušila to teda dopredu, hej, že? No ne, nedokázal si představit, co to je ze stoleté barabizny udělat něco, kde se dá bydlet. Jo. Ono to je práce prakticky na půl života, že? Mm-hmm. To není, že si koupíme za 4 mega něco a natáhneme si nohy. Takhle to není. No. Takže jsme se dali, někdo toho zvládl. 4 mega u vás to je koľko? To je nějakých 4 mega 160 tisíc našich asi zhruba. Ne, 4 miliony, no to, no, to bude tak nějak. Mm-hmm. Okolo 150 tisíc euro asi. Mm-hmm. Takže jsme zaplatili milion, ale musíme pracovat. Mm-hmm. Dobre, tak ďakujem za dosť obširné predstavenie sa. Takže omlúvam sa, ale tak... Pôjde, že príbehy sú zaujímavé v zásade. No a ty si chcel dnes teda porozprávať niečo o antroposofickej medicíne, respektíve pohľade tej antroposofickej medicíny na človeka. No a jak si sa ty k tomuto konkrétne teda dostal? Šmanko, to je zase taková zajímavá historka. Môžeš to... ešte nejakých 5-10 minút kľudne. Jo, dobře. Není to, nic není náhoda, jo. Ono to prostě ukazuje, jak když se ohlídnu zpátky, tak to všecko vedlo k tomu, abych se k tomu dostal, když jsem se snažil otcovi pomoct, který měl bolesti veliké, měl veliké bolesti kyčle, čekal teda na totální endoprotézu, takže pořád jenom na nějakém valetolu a na nějakých práčkách, na nějakých sedativech a anestetikách, kdy on mi zestarnul prostě za rok o 10 let tou bolestí, jo, já jsem viděl prostě, jak tam chřadne. Tak já jakožto ten pečovatel, já jsem to nějak nemohl snést a taky jsem se nikdy nesmířil s tím, že by doktor nebo že by jako lékař nebo někdo, kdo pomáhá lidem profesionál řekne, nedá se s tím nic dělat, jo, prostě mě irituje hrozně současné lékařství, kde prostě ten doktor řekne, musíte se s tím naučit žít, jo, že to je prostě pro mě hrůza, otvírá se mi fakt kudla v kapse, jo, to neumí, jsou bez zubí, bohužel, není to ani kolikrát jejich vina, je to vina samozřejmě toho systému tady, už jste o tom mluvili hodněkrát. No to je nejlepší jako choroby z hlediska farmaceutického průmyslu, kde oni teda akože udržiavají nějak stav, alebo kvázi, že kontrolují príznaky, se to nazývá. No, potlačají vlastně, to znamená, a že potom do smrti člověk musí užívat něco a s tím se teda má zmířit. No, a já jsem se s tím teda nehodlal smířit a pořád jsem hledal. Mě to pořád nabuzovalo, to byl takový motor, jo, protože maminka se starnula taky začala mít problémy. Vazoneuroza, jak tam brousila, pořád ty dělala na foniatrii, takže brousila mikrovibrace, ty malé mikrobrusky, které mi brousila ty tvárnice do uší, aby mohla tam zabudovat jim ten aparátek. Čili ona byla i takový, postupně si prošla vším a na konci dělala prostě tady tu foniatrickou práci a jí se začaly prostě vazoneuroza, jo, kombinovaná ještě s artritidou, no, děsběs, jo. Takže se jí křiví ruce, ale držíme to na nějakém stadiu, jo, kdy ona už asi, bez toho, kdyby jsme neléčili a nezastavili ten progres, tak asi by už nemohla ani ona ráda plete, jde na borůvky, že, uh-huh. Takže pro ně to bylo těžké, pro mě taky to sledovat, že, a tak máme na to samozřejmě metody a opravdu jsme zastavili progres, což je teda husarský kousek, si myslím, a u tatínka teda tam pomohla terapie, to jsem se k tomu dostal taky nenáhodou, kdy jí udělal terapii tachyonizovanými léčebnými krystaly. TLC bars se jmenují a udělal jí to Jiří, jeden kolega, který se k tomu, nevím už jak on dostal, to už by byla dlouhá historie, nicméně tátovi to přivodilo 2 dny bez bolesti. 2 dny bez bolesti, pak mu to pomaličku začalo najíždět, ale on fakt 2 dny nemusel brát prášky, čili mě to dost ohromilo a vnikl jsem do tajů energetického světa, kdy vlastně se těmi tachyonizovanými krystaly dokáže ta energetická schrána natolik rozproudit, že přestane i bolest, jo? Protože vždycky bolest je tam, kde stojí energie. Jo, pokud tam stojí energie, je tam fyzická bolest. Tohle je na sebe navázáno. Takže jsme s otcem začali dělat tady ty terapie, jenomže já na to neměl, abych mu
platil prostě 600 korun za terapii, takže mi to automaticky hodilo do toho jít to udělat, abych to dělal já. Jo. Takže automaticky jsem začal dělat ty tachyonové terapie. Dělá se to s léčebnými krystaly, ale doplňuje se to i organovými specifiky tachyonizovanými zevnitř. Jo. To je čínská medicína, která je kvantově upravená, tachyonizovaná. K tomu se potom dostaneme, to nebudu teď ještě popisovat. No a začalo mu to pomáhat, čím jsem vniknul vlastně do světa různých terapií. Začalo, říkám, tohle budu dělat prostě lidem, ale potřebuju na to, abych mohl třeba i podnikat, tak potřebuju na to papír, takže jsem začal dělat maserský kurz, nějaké baňky k tomu hned, jo, už šlo při jednom potom, takže reflexní terapie, reflexní lymfatické terapie, jo, což jsou výborné věci pro lidi, kteří nemůžou na lymfodrenáži a tak dále. Že baňky jsem říkal, že jo, a ty terapie a masáže, no, tak jako ono toho moc zase není, nicméně více stejně teďka poslední dobou dělám konzultace. Hodně pracuju s oxidem chloričitým, jo, to je léčení fyzického těla, dělám byliny, to znamená normálně na tvrdo, na drsňačku, chodím s rýčem a sbírám smetanku lékařskou. Jo, já jsem jakožto zahradník, takže přes sezónu neustále něco pleváme, takže ty kořeny si prostě odkládám bokem. Jo. Že kolikrát mám třeba i 5-6 kilo čisté smetanky, říkám si, tohle musím nechat, že, takže to pak vykartačuju, zpracuju, usuším, rozemelu a sežeru. Třeba. Jo, ono to je výborná věc, ten sušený kořen drcený vlastně na játra, slinivku, žlučník, jo, tedy tohle a slezinu. Zabírá smetanka, zabírá i slezinu, moc bylin není. Jo. Takže jsou výborné věci. Takže pracuju s bylinama, s CDS-kou, s energiemi a ještě s lidmi i mluvím a pracujeme vlastně s tou stránkou, co se týká toho astrálu. To potom priblížim. To znamená, no, že celostne. Tak, takže to bolo tvoje portfólio. Áno, teď som vytvořil tady tímhle s tím takový oslý mustek k tomu, o čem vlastne budeme mluviť. Jo? Že vlastne dělám tu celostní medicínu. Takže ešte možno by nezaškodilo povedať menej informovaným posluchačom, čo to je celostná, respektíve necelostná medicína. Tak spousta lidí si pod celostní medicínu představují, to jsou spíš materiálně založení zdravotníci nebo lidé, nebo trošičku zdravotně vzdělání lidé materiálně, což se dneska vlastně na té medicíně dělá, tam se žádná energie neuznává. Náš pan šéf lékařské komory, pan Kubek, já neznám ani jeho přesně jméno, nemůžu přijít na jméno, tak pro něho je čínská medicína kozí bobky prostě, jo, a cukr. Kozí bobky a cukr, hotovo. Pro něho to není víc. Jo. On čínskou medicínu v Olomouci jí chtěli zrušit dokonce. Jo, protože máme v Olomouci tam je škola tradiční čínské medicíny, tam to na univerzitě totiž učí. A panu profesoru, teda panu lékařskému prezidentovi komory prostě je to trnem v oku. Jo. Takže ze strany lékařů celostní maximálně znamená, že léčí celé fyzické tělo, že si dokáží spojit funkci ledvin se stavbou a regenerací nebo schopností regenerace naší kosterní soustavy nebo kostí, kloubů, jo, tkání. Nedokáží si dokonce někteří spojit ani otoky se špatnou funkcí ledvin. Jo. Tam je to strašně těžké. Oni prostě pošlou na nefrologii, pošlou toho, co má špatné ledviny, ale na už zase potom na internu někoho z otoky, anebo na pediatr či ortopedii někoho se špatnými klouby. Mm-hmm. No, jo, a to má vlastně úzkou souvislost. Ten ortoped nějak nekomunikuje s tím nefrologem, ten ortoped se o stav ledvin vůbec nezajímá, ten se zajímá pouze o stav těch kostí a kloubů. A už ho vůbec nezajímá, že nějaký orgán nám musí vyfiltrovat nebo nějakým způsobem vyzískat z živného roztoku, který přijmeme třeba ústy, jo, nebo se vymetabolizovat stavební kameny, lidské stavební kameny, které je ta buňka schopná zabudovat, jo, ty prvky a stavební kameny vlastně, ať jsou to minerály, jo, ať se tam účastní veškeré látky, jako je bor, zinek, křemík. Prostě celý ten metabolismus nám musí zajistit orgány. A ty orgány, pokud špatně pracují, tak nám prostě žádné metabolizmy pro stavbu kostí kloubu nedělají, nebo špatně. To se týká ledvin samozřejmě, protože pracují s minerály nejvíc, jo.
A pokud jsou ledviny špatné, tak najednou začneme mít špatnou regeneraci kostí kloubů a máme bolesti kloubů už ve 30, 40, 50 letech. Jo. Dneska už je to běžné. Dneska je běžné, že prostě 40-letý člověk zažije takovéto první píchání někde, bolení. Předtím nezažil. Jo. Předtím tady toto lidi nezažívali. Byli zdravější třeba až do 50 let. Pokud si nějak neublížili fyzicky, že když pracovali hodně. Jo, takže ten stav se zhoršuje samozřejmě se stavem toho, že žijeme v době jedové, jak píše paní doktorka Strunecká, a ty orgány jsou zabržděné. Mají omezené spoustu funkcí. Ty funkce, které musí probíhat, tak musí přejmout nějaké jiné orgány. Jo, játra, naučí se spoustu věcí dělat. Tak jako v mozku jedno centrum, které může převzít jiné centrum, tak v játrech se může vytvořit metabolitní centrum nebo centrum pro vytvoření některého prvku, který některý jiný orgán třeba neumí, nemůže vytvořit. Jo, obrovská továrna, geniální prostě záležitost, jo, to fyzické tělo. No a doktoři neuznávají tady tu úzkou souvislost mezi orgány a stavbou kostí. Jo, ledviny jsou například ledviny, jak už to teďka řešíme s dcerkou, protože má tu hydronefrozu, jo, je to špatná funkce ledvin, nebo je jedné, respektive překážka z ledviny do močového měchýře má někde uskřinutý ureter a to je vlastně ta obstrukce, je ta hydronefroza, která škodí té ledvině. A vlastně ty ledviny jsou správci kostního a kloubního systému v těle a vodního. Kostního, kloubního a vodního systému v těle. Jo. A ten doktor si to nespojí. To je problém. Takže celostní medicina u něho znamená už ten pokrok, kdyby pokročil k tomu, že zjistí, že fyzické tělo je jeden velký celek, který se nelze ho dělit. Čiže by sa mal zaujímať o to vlastne, že čo spôsobí v nejakom inom orgáne alebo orgánovej sústave, tak to svojou vlastnou intervenciou, čo momentálne sa nezaujímajú o to vlastne tí špecialisti. Mm-hmm, přesně tak, nezajímají se. A to je pouze fyzické tělo. Ale já dělám a chci se bavit tady více o celostní medicíně, pojmute tak, že nemáme pouze fyzické tělo. Máme fyzické tělo, máme energetické tělo, do toho už jsem se trošičku dostal tím, jak jsem popisoval tu čínskou medicínu, takže to čínská medicína, ajurveda a všechny tady tyhle ty východní vědy lékařské pracují s energetickým tělem. Energetické neboli životní tělo. Jo, je to životní tělo, říká se tomu i Buddhy. Jo, je to z východních nauk, se to nazývá Buddhy. A to životní tělo samozřejmě rozpohybovává to fyzické tělo. Jo. Ono vyloženě to životní tělo, to energetické tělo pohybuje s tím fyzickým, dělá veškeré metabolické, proč to všechno probíhá, proč krev proudí, proč je to teplé a proč se tvoří metabolické cykly v nás, udržující nás při životě, neuvěřitelné, spousta energie. A to energetické tělo samozřejmě čínská medicína dělí různé čakry, meridiány, jo, máme jich spoustu, mapu celého energetického těla máme. A ty čakry to jsou čo, to jsou vlastně nějaké také križovatky té energie, ne? Či jako? No, to jsou takové hlavnější centra. No. Celá ta energie v nás probíhá v množinách a podmnožinách. A ty čakry jsou ty velké množiny, jo, ty největší hned po celku. To je v podstatě něco jsou jako ta lymfatická soustava, ne? Že nějaké také, kde se to tak spájá, tak to jsou ty uzliny, ne? A ty čakry jsou v podstatě také víc než uzliny, je tady navázané energetické tělo na hormonální systém. To je projev v našem fyzickém těle, našeho energetického těla je v hormonálním systému. Ano, tudy se projevuje naše energetické tělo. Jo, tudy se napojuje a projevuje. Celé je to řízené z našeho hypotalamu. Jo, respektive tam je centrum všech žláz s vnitřním vymešováním je v hypotalamu. Ať je to slinivka, ať je to hypofyza, epifyza, nadvarlata, ať je to třeba i vaječníky, štítná žláza, úplně všechny, šišinka, jo, všechno se nachází v tom hypotalamu. Jo. Takže tam řídí nás vlastně celé to tělo. Na to je výborná věc, tam modrozelená řasa, afanizomenon fos aquae, tady tahle sta umí pracovat, zkráceně AFA se píše, já používám tu tachyonizovanou, tu kvantově upravenou, ale tady tahle sta řasa má shodnou frekvenci jako náš hypotalamus a mám pár žen, které byly neplodné a mají děti dneska, díky té řase. My jsme mimo jiné jeden z těch případů. A v čem bol teda problém, čo ta řasa jako konkrétně vyřešila? Ona,
harmonizuje hypotalamus. Ona má shodnou frekvenci. Čiže tá nejaká produkcia hormónov bola nejak rozbitá, kvôli tomu boli neplodné tie ženy? Áno. Tam je řídící centrum. Hypotalamus je řidič úplně v mozku, řídící centrum v mozku, které řídí všechny naše žlázy s vnitřním vymyšováním. A pokud se harmonizuje hypotalamus, tak se můžou harmonizovat jednotlivé žlázy. Ano. Takže léčíme tady tímhle s tím štítné žlázy, neplodnost, jo. Navíc ta modrozelená řasa umí i sklidnit toho člověka. Jo? Ona hodně působí. Lidi, kteří pracují mentálně nebo duševně, duchovně, tak když užívají tuto modrozelenou řasu, tu alfanizomenon fos aquae, ona mimo jiné, ta tachionizovaná má o 1,5x vyšší harmonizační schopnosti, takže doporučuji, protože cenově se i vyplatí lépe. Cenově i na efekt, jo, takže tam je to efektivně i cenově mnohem lepší. A ta modrozelená řasa zharmonizuje to řídící centrum, to znamená, že z toho vyplývá, že my nejsme schopni, ani lékařská věda, v žádném případě žádný lékař vám nebude léčit žlázu, aby začala fungovat. Neumí to, nejde. Prostě nejde. Prodle nich to prostě nejde. No nejde, protože pokud mají... No oni většinou nasadí jako nějaké umělé hormony, nebo dodatočné, a tím způsobí, že ta žláza bude ještě méně produkovat, lebo vlastně netreba. Ano, já tomu říkám brýlový efekt, protože brýle taky zlenivý oči, jo. To je pravda, vlastně. Úplně stejné. To znamená, že oni vlastně ještě více zlenivý tu žlázu, naučí ten organismus tu žlázu úplně nepoužívat, atrofovat, zaniknout nemusí. Jo, potom už se nerozběhne, potom už nerozběhne třeba ani zharmonizování v mozku, pokud to trvá dlouho. Ale u lidí, kterým začne haprovat štítnice nebo jakýkoliv jiný orgán, vaječníky, nadledvinky nebo cokoliv, tak tam je dobré dát tu řasu. Samozřejmě, že i orgánové specifikum, která se týká ještě té štítné žlázy. My dáváme křišťály tachionizované ještě na tu žlázu, jo, dáme nějaký, buď je to ve formě nějakého disku, to je křemík, jo, anebo křišťál, křišťál s tím pracuje, odebírá a pozitivní zase dává, to křišťál umí, jo, to znamená harmonizuje. Křišťál má harmonizační schopnosti, jo, proto vlastně... Dobre. No, my už máme za sebou 9 hodín a 4 minúty pomaly, tak dali by sme si prestávku, ale ja tak pozerám, že to mám na mixe cez jeden na ten istý výstup, ak sa mi to nepodarí zmeniť, tak budem ťa musieť vypínať počas hudby. Dobře, takže... v pořádku, takže sme skončili, jenom ja si to zrekapituluju, skončili sme u energetického tela, ktoré vlastne sa léčíme nebo řešíme tady těmi tachionizovanými materiály a tady těchhle z těch tachionizovaných nebo tachionových terapií, ale i jiné metody, jo. Tam se pracuje s energetickým tělem, to pracuje celá čínská medicína. Nechtěl bych to jakoby, jenom říkám, co dělám já, jo. To je jenom čistě, protože možností je hodně, jo, na jak pracovat s energetickým tělem. Takže můžeme potom rozebrat někdy jindy. A po přestávce teda můžeme blbnem, mám to, pozerám, že to mám na rôznych týchto, takže môžeš zostať kľudne na linke, ale teda, a môžeš si kľudne aj hovoriť, ale ja vypnem tento vstup do vysielania, takže... Dobre, nebudu hovoriť, ja jenom říkám, abych si to zakapitoloval. Takže poslucháči ťa nebudú počuť a potom ešte by sme sa mohli pozrieť, čo sú to tie tachyony, lebo pre mňa je to jedna veľká záhada, ale to až teda po tej prestávke. No zahyň, studom večným zahyň podlá duša, čo o slobodu dobrý ľud môj mi pokúša. Lež večná meno toho nech ovenčí sláva, kto seba v obeť svetu za svoj národ dáva. A ty morho, hoj morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu, a čo i tam dušu dáš v tom boji divokom, mor ty len a voľne byť, ako byť otrokom. Samochalúbka. Počúvate Slobodný vysielač.
Čo sú to tie tachyóny teda, alebo tá tachyonizácia? Jo, jestli, takže se chceme zastaviť u lečení energetického tehla. No, si to spomínal, tak ako by som rád vedel, čo to je, no. Já se k tomu vrátím. Určitě, určitě. Jenom jsem chtěl dokončit, ať to máme teda celostně. Dobre. Protože já jsem chtěl jenom dokončit tu původní myšlenku, kterou ono je tak složitá věc, se nedá vysvětlit jednoduše, takže se omlouvám. Jde o to, že jak jsem říkal, že lékaři léčí celostně jenom fyzické tělo, tak my se tady podle vlastně toho antroposofického pohledu snažíme celostně léčit celou bytost člověka. Jo? Přistupovat k té medicíně jako k celistvé bytosti. A víme, že ta bytost je složená ze 4 článků fyzického, energetického, astrálního a duchovního těla. Jo? Takže tady tyhle všechny 4 těla bychom měli léčit zároveň, aby jsme došli k úplnému uzdravení. To znamená, že nemůžeme léčit jenom fyzické, když máme bloky v astrálních, které nám brzdí energii. Ano? A nebo když máme zase psychické problémy, tak zase musíme jít i do té energie, nebo nám to může pošprtnout velmi dobře zvýšení energie. Jo? Se zvýší energie, tak se zlepší nálada. Prostě, jo? To, ono to spolu vždycky souvisí. Jo? Na což lékařská věda, takže lékařská věda nemůže nikdy léčit ani hormonální problémy, neměla by se raději dávat do pokusu, hokusu pokusu léčení psychického nějakého těla našeho. Jo? Tady by si lékařská věda opravdu neměla zahrávat, protože to neumí. Jo? Tady akorát vždycky všechno rozhasí a nebo učiní. No počkaj, jako keby to byla skutočná lékařská věda, tak může, ale ty si asi myslel tu farmaceutickou, chemicko-chirurgickou medicínu, alebo ako jsme s predchádzajúcou hostkou rozprávali, že severozápadnú medicínu. No. Já jsem všechny ty relace neslyšel každopádně. Ne, to si ani nemohol, a teda mohol teoreticky dnes na poludně, ale... Něco jsem slyšel. No, něco jo, první části některé. Mm-hmm. Takže velmi povedzme, že severozápadná medicína, že se to zhodneme. Taková ta bohužel dneska kapitalistická, jo, zbavená morálky, čili nějaká liberální. To je liberální kapitalismus se do zdravotnictví a péče o člověka. No, počkej, ono to právě, že liberálne to práve že vôbec nie je, lebo to je naopak je to zviazané ako veľmi ostro, čiže to nie je slobodné. Je to... No dobře, ale ten kapitalismus tam proniká veľmi ostře, bez ohledu na kohokoliv, na cokoliv. Jo, ten biznis tam si z nás dělá prakticky tržní místo. Jo. Takže tam oni jedou čistit. Může se všechno. V liberálním se může všechno. Jo. No, já to teda vnímám tak, jako ta liberalita je v tom, že oni opravdu dělají všechno. Oni jsou schopni dělat pokusy na dětech, třeba to očkování. Si jenom vem, co to je za pokus vlastně, když ještě před 20 lety se bylo jakékoliv lékařské tabu očkovat buněčnou vakcínou, byť jen s malým odstupem od virové. Jo. Lékařky si dávali, nebo pediatři si dávali opravdu velký pozor, aby teď jsme očkovali protivirovou, tak buněčnou, čili proti, jakoby, proti bakteriím nebo onemocnění bakteriologickému, můžeme očkovat až nejprve za měsíc. Musíme to nechat sednout, tu imunitu, a pak můžeme až za měsíc. Jo? Musíme udělat odstup. Dneska v hexavakcíně jsou i virové, i bakteriální. Ano, tam jsou proti ty buněčné vakcíny i ty virové, obojí. Že ten koktejl sám o sobě je hodně velký pokus. Jak to, že na to najednou lékařská věda zapomněla? Tak tady už není, to už není lékařská věda, tady už se nám vtlačil nějaký biznis, kapitalismus, který dělá takovéto pokusy na lidech, jo, vlastně. Že to je, a to není jediné, že, s těma očkovacíma, to je jedna z mála vlastně, jedna z mnoha jenom vlivu, ale to už je jenom pokus. Takže ta lékařská západní věda nemůže nikdy léčit, ani imunitní systém vám nebudou léčit. Neléčí imunitní systém, neléčí hormonální systém a neléčí psychiku. Jo? To jsou 3 základní věci, které západní medicina neléčí, ale má tam pouze tu paliativní nebo udržovací nějakou, anebo zhoršovací spíše. Jo? No, potlačení příznaků a častokrát s tím v podstatě efektem drogové závislosti, že čím dále, tím větší dávka treba. No. No, to je běh. Současná tady ta západní medicína
běží závod, který nemůže vyhrát. A mám že ani nechce právě, jo, že oni ani nechcou vyhrát. Oni no nie, však oni právě na tom vyhrávají, že neuzdravují lidi a to je právě ten zdroj největších zisků, že oni jsou potom stále chorí. Na to vydělávají kapitalisté, ovšem medicina na tom těžce prodělává. To znamená, jako ta pravá medicina trpí. Jo? To je pruser, protože jak jsme se už spolu předtím bavili, tak vlastně měli bychom si dát opravdu měli bychom dbát trošku na to pojmenovávání, abychom pojmenovávali správně všechny i významově, jo? Protože jak se dneska říká, že je ta medicína alternativní, se říká o takových těch jako lidových léčitelích, ti, co vlastně říkají o nich šarlatáni, jo? Všichni ty terapeuté a východní medicína, prostě to je... Pardon, mi tu spadla kytara na podlaze. Takže to jsou všichni pro ně šarlatáni. Čili alternativci. Jo, to je, dneska to má takový ten, je tam ta konotace, taková ta jízlivá, jo, ten, že je alternativec prostě, ty jsi nějaký šarlatán, no, automaticky. Jenomže ono je to opačně. Ta pravá medicína je vlastně uzdravování. Jak jsme říkali, definujeme si pojmy, co je vlastně ta medicína. Pravá medicína má očišťovat organismus, uzdravovat tak, aby se prostě uzdravil člověk úplně do úplného duševního a psychického zdraví, aby i fyzického samozřejmě, aby neměl nikde žádnou bolest a aby se cítil v pohodě. Tak to je asi tak nějak definice toho zdravého stavu. Aby se člověk do takového stavu dostal, tak si musí udržet zdrav a to ne tak, že si něco bude píchat, ale nemůže nic užívat a bude zdrav. To je úplné zdraví. A vlastně ta pravá medicína tam dochází tak, že očistíme organismus, vzbudíme imunitní systém, nabudíme samolečebné mechanismy, vyčistíme, uděláme jaterní očisty, budeme dělat třeba i vyplachy tlustých střev, to jsou velmi dobré, dobrým vyplachem tlustého střeva. Patrně. Vyplachem tlustého střeva se dá vylečit prakticky každá choroba, jo, to už píše i doktor Normal Walker, je to literatura, kterou máme u nás na facebookových stránkách, tam můžu potom pozvat. Jo, takže snažíme se... Walker to je ten, co ty ovocné zeleninové šťavy propaguje. Ano, popisuje velmi dobře i výplachy prostě tlustého střeva, jo, popisuje tam tu anatomii, jak má vliv, jo, je to fakt velmi dobré, jo. Měli bychom si taky uvědomit, že kanalizační systém je jeden z nejdůležitějších vlastně systému, které bychom měli nejvíc čistit, protože tam se zdržuje nejvíc toxických látek. Jo, když u nás v baraku nebudu tady čistit kanál, tak mi to nateče do kuchyně. V našem těle je to úplně to samé. Jo. Takže je opravdu dobré naučit se dělat při nemocech vyplachy tlustého střeva. Dělá se to se střevním irigátorem. Jako je to úplně běžná. Podle mého názoru by to měla být týdenní hygiena každého člověka. Jo. Ne denní. No, u někoho, když je nemocen, tak i denní hygiena, jo, není problém. Tady jsme schopni prostě vylečit vyplachem tlustého střeva anginy a prostě onemocnění horních dýchacích cest, záněty a tak dále. Jo, pokud se dělá správný nálev, dělá se ve správných rozestupech a dodrží se prostě celý ten léčebný postup. Jo, a i Hašek psal v dobrém Vojnovi Švejkovi, prostě na všechno klistýr. Jo, tam to zachytilo vlastně v lidové moudrosti. Opravdu to tak je, jo. Takže čistíme organismus, jo, jak fyzicky, tak energeticky, to na to používám, jak se říkal, ty tachionizované věci, jo. Používáme třeba i na tu fyzickou čistku, hodně používáme oxid chloričitý, jo, ve formě CDS2, je to CDS2, je to čistý oxid chloričitý rozpuštěný ve vodě, jo, není to MMSK, kde se pije i chloritan, i kyselina, ale ne, my chytáme čistý oxid chloričitý do vody a to se potom používá i vnitřně, zvnějšku, prostě neuvěřitelná pomoc při dětských neštovicích, jo, třeba nebo nějakých problémech, kdy máme virové, pásový opar. Já jsem polil, mamka týden trpěla, pak mi to teda řekla, že jí bolí záda, že má pasový opar, obrovské bolesti. Přijel jsem tam s tou CDS2, namazal jsem mi to za 4 hodiny, bylo po bolesti, ze 70%. Jo? Mazala tam nějak betadine, to mazala betadinou, vůbec to nezabíralo nic. Namazali jsme to tou CDS-kou a po bolesti během... Neuvěřitelné, jo. Ono by to malo něco do seba, keby to bylo bakteriálního původu, lebo ten betadín je vlastně něco s jodom, nějaký povidon, či čo, jak se to volá.
A ten jód ničí ako baktérie celkom spolahlivo, lenže pásový opar je vírusového pôvodu. Ale vždy neumí. No, tým to nemôže fungovať, no, to je jasné. Nemôže. Doktori, ale co som si ešte všiml, to je štvrtá vec, neumí řečiť víry. Ano. Oni jsou z viru úplně v háji. A oni schválně odstavili toho Warburga, ne, jak se jmenoval, ten, co vymyslel toho, ne, jak on se jmenoval, sakryš, teď mi to úplně vypadlo, Rife. Vím, no. Čo má to mikroskop taký veľmi zväčšujúci. Áno, on dokázal vidieť víry, jo, normálne. On umiel mikroskop, on umiel zväčšiť o 20 tisíckrát, on měl takovou optiku neuvěřitelnou a on viděl víry, jo, proto dokázal izolovat ten virus BX rakovinový, který způsobuje. Jo, přímo. Jo, oni ho zlikvidovali, protože tohle až nepotřebovali vědět, oni nepotřebují prostě, jo, léčit lidi z virus. Jo, antibiotika, další pruser na víry, jo. Zlikviduje to bakterie a na jejich místo vlezou víry, za kterýma neumí pracovat vůbec nikdo. Jo. To je v háji. Ale ne, že nikdo. No, doktoři neumí to hlavně. Takže dělají a pak nakonec člověka pošlou na psychiatrii, protože si vymýšlí. Jo. Vůbec nemůže na nic přijít. Takhle dneska pracuje prostě ta západní strašná šarlatanská medicína. Jo. To znamená, celým tím chci dojít k tomu, že ta západní medicína je ta alternativní. Samozřejmě, když operace, výměna nějakého orgánu je alternativa k uzdravení. Jo, to samé nahrada nějakého farmaka, že farmakům dáme prostě, máme vysoký tlak, tak prostě snížíme činnost srdce, jo, aby nevytvářelo tak velký tlak. No tak, ale tady tímhle s tím, když omezujeme člověku ještě přívod krve, okysličení prostě, jo, každé tělo má kalibrované na určitý průtok krve v určité časové jednotce a pokud my snížíme výkon srdce, takže pumpuje to do toho těla méně krve, takže se méně okysličuje, méně se metabolizuje, méně se odvádí z plodiny, méně se katabolizuje, všechno se děje méně se detoxikuje. Že ten člověk si dlouhodobě zadělá na nějakou civilizační chorobu, jakoukoliv, ať onkologickou, anebo vynechá, nebo ještě větší zanesení cév, ještě větší omezení činnosti ledvin, ještě větší omezení činnosti úplně všech orgánů, jater, všeho, jo. To znamená, protože krev běhá pomalej, no, samozřejmě, a ten člověk žije furt stejně, že? Ten jí a pije pořád stejně, dýchá stejně, jo. Navíc ještě stárne, takže to je něco hrozného, ty antihypertenziva, to je katastrofa. Já, abych to uvedl na pravou míru, nejsem proti farmakům a priori, jsem proti špatně indikovaným, jo, farmakům. Neříkám, že někdo má třeba vysoký tlak, má problém a aby to přežil, tak si musí vzít prášek na vysoký tlak a musí si zachránit život. Jo. Ale koukat se dát do takového stavu, abych ten prášek zase mohl rychle vysadit. Jo. Takže, ale jak? Pravou medicínou samozřejmě. Jo. To znamená, že to farmakum, ta západní medicína je pouze alternativa. Je to opačně dneska. Jo. Lidé, kteří dneska dělají pravou medicínu, to je pan doktor Lebenhardt, prostě, já nevím, jestli pan Hnízdil, aspoň ty psychosomatické bloky umí najít, tam taky hodně příčin najde, jo. Upozorňuji na to prostě více dobrých lékařů, věřím v dobrého lékaře, ano. Jsem věřící, když se mě někdo zeptá, jestli jsem věřící, ano, jsem věřící, a protože věřím v dobrého lékaře, to je dneska kolikrát větší víru než v Boha, a v dobré lékaře věřím a v dobrého člověka. Že jsem věřící. Jo? Tady potřeba vědět, jak to je s tou medicínou. Alternativu dneska bohužel dělá pravá školská medicína a pravá medicína se nám přestěhovala do ordinací těch lidových léčitelů a terapeutů prostě a dobrých lékařů, no, kteří ještě zůstali. Jo. Takže tady bych uzavřel ty tři těla, to máme fyzické tělo, energetické tělo a teď to astrální tělo, k tomu se dostaneme, to potom vezmeme zvlášť. Astrální tělo léčíme, protože v astrále je příčina všech našich nemocí, vždy. Jo. Neexistuje žádná choroba, která by neměla začátek v astrálním těle. Buď mém, anebo u dětí v těle rodičů. Ty vzdělanější z posluchačů budou tušit, že Astra je hvězda po latinsky, takže nějaké hvězdné tělo, ale jakože čo si pod tím představit, že hvězdné tělo? Dobře. Ano, přesně popsali to potřeba. Astrální tělo jsou naše pudy, pocity, vášně, to naše ego, to naše vnitřní nastavení, charakter, mysl, jo? To psyché, ta naše empatičnost, emotivnost, to všechno je astral, ano. Všechno je to astral. Je to naprosto nehmotné, ale přímo to ovlivňuje, děje jak v našem energetickém těle,
tak i samozřejmě za nějaký čas, pokud budu hodně dlouho si psychicky mít v psychice nějaký chybný vzorec myšlení, tak mi to zastaví určitou část energie. Někde. Někde v těle. A pokud tu část si budu dostatečně dlouho tam stavět jakoby ten blok a ta část energie, která mi třeba směřuje do ledvin, tam bude stát hodně dlouho, tam energie nebude proudit, tak tam začne žít příroda. Jo, protože z antroposofického hlediska nebo vůbec z toho pravdivého hlediska my se neustále naším imunitním systémem bráníme přírodě. Jo. Příroda, jakmile do nás vnikne, tak v nás vznikne zánět třeba. Jo, nebo když do nás vnikne nějaká bakterie která, nebo virus, který je okolo nás, ale v nás není, protože naše imunita nás proti tomu té přírodě vlastně brání. Jo. Imunita zabraňuje vniknutí přírody do nás. Protože jakmile se v nás někde vytvoří přírodní nějaké, kde si to žije svým vlastním životem, tak je problém. Jo. Musíme mít naše imunita, naše tělo, naše energie, musí mít všechno pod kontrolou, aby jsme mohli žít, aby probíhaly naše životní funkce. Jakmile někde něco není pod kontrolou, tak to tam začne bolet. Jo. A tam se nastihuje příroda i fyzicky. Jo, bude tam parazit, nebo tam bude nějaká bakterie, nebo tam bude něco jiného žít prostě, než naše tělo. Jo. A to může vzniknout v astrále, tady tenhle ten blok, který způsobí až to, že nám příroda vnikne do těla. Protože příklad, když, triviální příklad dám, když budu si myslet, budu mít chybný vzorec v myšlení, že mi kouření škodit nebude a já budu kouřit, jo. A já si myslím, že mi neškodí rovna a že neškodí třeba ani nikomu jinému, že to je blbost. Tak já mám ten chybný vzorec. No tak budu kouřit a přijde mi nějaký problém do plic, do průdušek. Z toho. Zastaví mi to energii prostě v tom dýchání. Jo? Budu si to myslet fakt špatně. No. A jakmile ten vzorec bude pryč, pochopím, že to tak nebylo, tak se začnu léčit a ono, ta energie se tam zase rozběhne. Jo? To samé, je to triviální příklad. Další příklad může být, když muž, partner je zlý na partnerku, tak je schopen té partnerce, ale i sobě, zabrzdit energii v rozplozovacím systému. Poněvadž dva partneři mají být spolu, mají se milovat a má být tomu to v něco vykvést. To znamená, partnerství má přinést plody a to jsou děti. To znamená, že vždy dva se mají mít rádi pro to, aby splodili dítě. A jestliže je muž zlý na ženu nebo na tu partnerku, tak vlastně trpí ta energie rozplozovací, na to zareaguje jako první. Jo, to je prostě zákon. Jo. Může to být i v rodině, i třeba problém s mužským principem, třeba otec byl zlý na mámu a zlikvidoval tak rozplozovací orgány, jak mamce, tak i dceři. Jo. A někdy i v sobě. No. Jo, takže tady to přímo... Takže to jsou to všetky ty rakoviny prsníka, maternice, prostaty a takéto věci, ne? Všechny ne, tam to oslabuje tu energii, tam můžou být ještě jiné vlivy. Já mluvím spíš víceméně o oslabení energie v těch místech. Jasné. A potom, když tomu dodáme ještě nějaký další vliv nebo dva, tak je, jsme na světě. Jo. Tady se to sčítá všechno. Nikdy není, nelze říct paušálně, že něco je z toho nebo z něčeho. Tam je vlivu většinou prostě vždycky více. Samozřejmě, když přijdu k někomu nemocnému, nakazím se tím bacilem, tak je jasné proč, no tak jsem blbej, tak jsem tam neměl lézt. Jo. A zase je to ale problém zase ve mně, zase to v té hlavě prostě, nebo všemu informací, anebo jsem to nevěděl, nebo něco. Jo, ale vždycky je to tak, že někde se oslabí nějaký druh energie. A pak se v tom, pokud se něco má stát, nějaké zranění třeba, a vytvářím nápor na tu kostru, jako na celek někde spadnu, tak nám povolí vždycky to místo, které právě je oslabené, jo, přednostně. Jo. Když se mám špatné ledviny, ohnu se dozadu, tak mi nerupne v hrudní páteři, ale rupne mi v bederní, automaticky. Jo. A nebo když mám srdce, srdeční čakru v nepořádku, tak mi lupne ale v té krajině hrudní. Jo, když třeba je špatný průchod lásky ven nebo dovnitř. Jo. Takže ale to je ta čtvrtá čakra. Jo. Tady jsme u toho, tady bychom museli jít hlouběji do léčení toho energetického těla, protože samozřejmě tady to řešíme. Jo. Návaznost astrálního energetického těla je velmi úzká, prolíná se to tam, nedá se říct ani dokonce, kde končí jedno tělo nebo začíná druhé. Tady spíš více medě, stejně nejde o ty těla, ale to vlivy a vztahy mezi nimi. Jo. Nikdy nejde o to tělo jakoby samotné, tam s ním nejde jakože nic moc dělat. Spíš my musíme řešit ty vlivy, vztahy mezi a interakce mezi jednotlivými těly. A samozřejmě vnějším světem.
Takže tohle je celostní medicína z toho pohledu celkového antroposofického, ano. To stojí jenom na té platformě, na tom pohledu, antroposofickém pohledu na svět. Z Banskej Bystrice od Mixu Marian Filo a na druhej strane linky, dúfajme, že máme Lukáša Sehnala. Áno, áno, slyšíme tak sa? Tentokrát to nevypadlo, skvelé. Výborne. Takže skončili sme vlastne u toho popisu té celostní medicíny, fyzické, energetické, astrální tělo. Naše duchovní tělo nelečíme, to sme my. To je vlastně naše podstata, vlastně, jo, taková ta boží jiskra, vlastně to, co zůstane. Ta individualita, no. Individualita, přímo naše sebeuvědomí, to jsme my, naše bytost, cidlíme za očima, právě v místě toho hypotalamu, té šišinky, proto se koukáme prostě z tohoto místa na svět. Jo. Takže je to vlastně celostní medicína s tím, že počítáme, že jsme ze 4 článků bytosti, ano. Ono astrální tělo se dá dělit ještě na další, tam jsou ty, ještě to potom rozdělují, je v tom ale dost chaos, jo, veškeré ty mentální těla, psychická a emoční a tak dále, jo, tam se to ještě může různě dělit, ale tohle je všechno už astrál. Tohle je všechno napojené na naše psyché, na náš nervový systém, jo. Takže fyzický projev našeho astrálního těla, jak už jsem napověděl, je nervový systém v našem fyzickém. Ano. Ve fyzickém těle se zračí naše astrální tělo v nervovém systému nebo skrz nervový systém. Přímo podle antroposofie, jak to vytahl Rudolf Steiner prostě z Akáši a jak je to opravdu nejlépe popsatelné, tak náš mozek, to je taková zajímavost, tak náš mozek je výměšek astrálního těla. Jo, tahle přímo náš mozek je výměšek astrálního těla. To je trošku zvláštne. Je to zvláštní. Mne sa skôr tak ako, že páči tá myšlienka, že to je ako nejaký taký ovládač, že on tam ani tam nesídla tie myšlienky, ani samotné to myslenie neprebieha v mozgu. Mozog to akurát nejak zachytáva možno a prenáša to do tej fyzickej roviny, čo treba z toho a potom zase naspäť z fyzickej roviny prenáša nejaké tie podnety v nemi aj do toho skutočného centra, ktoré je, ale mimo samotný ten hmotný mozog. Čiže taká verzia alebo teória je mi taká priateľnejšia. Ono to tak se dá i z více stran, se to dá pochopit. Jo, tam přes tu, totiž když už bychom chtěli tahle se napojovat do toho fyzického mozku, tak tam už to jde ale hodně přes energie. Jo? Tam už to jde přes ty nejjemnější frekvence a vibrace. Jo? Se to přenáší už potom to, co umí zachytit ten mozek. Mimo jiné, mozek, vůbec neuron, je pokrytý křemičitou krustou. Jo? On ten impuls neběží uvnitř někde v neuronu, uvnitř toho vlákna, ale on běží po té křemičité krustě toho neuronu. Ano, tam je potřeba vědět, že ten křemík tam hraje jednu z nejdůležitějších úloh, co se týká všech synapsí i vlastně proudění vzruchu, jednotlivých impulzů. Jo. Tam je potřeba mít doplněný křemík. Jo. Takže pracujeme hodně i s tachyonizovaným koloidním křemíkem. Jo. Lidi třeba po tachyonizovaném koloidním křemíku se jim vrací krátkodobá paměť. To je velmi, velmi častý jev, častý efekt, jo. Když někdo užívá koloidní křemík na zdraví kostí kloubů a chrupavek a cév a najednou zjistí, že si všechno začíná pamatovat mnohem lépe, jo? Protože se doplní ten křemík v celém nervovém systému samozřejmě. Jo? A ty vzruchy... No počkaj, ono tam to je otázka, že či to nie je skôr tým, že ten křemík naviaže na seba hliník, který právě ničí té aj nervové bunky a pomůže ho vlastně vylučit z těla von. Čiže, lebo však na ten detox od hliníka sa... Okrem kurkumy a DFO, čo desferoxamín, odporúča hlavne teda krémik, respektíve krémičité vody, alebo teda čaj, alebo presnejšie teda odvar z prasličky rovné. Křemelina a tak dále. Tohle je další žádoucí efekt. Jo? Těch efektů tam je mnohem víc. Proto tak miluju koloidní křemík, protože on umí perfektně detoxikovat, pomáhat v detoxikaci, když nemáme křemík. Jo? Potom
že máme křemík, tak ta detoxikace nemá, a to tělo nemá ani informace. Jo. Ten křemík je potřeba pochopit, že tak jako v mobilním telefonu je potřeba v elektronickém světě, aby se mikroprocesor vytvořil, udělal, zbudoval na křemíkové destičce. Tam musí být křemík. Jo. Bez křemíku mikroprocesor prostě nemůže fungovat. Takže on pracuje s informacemi a frekvencemi. Se všemi. Křemík je univerzální polovodič. Jo? Proto tak často budu mluvit o křemíku, budu mluvit o křišťálu, protože ten tachionizovaný křišťál umí třeba i... Já těmi, abych tak představil, co to jsou ty tachionizované léčebné krystály, ty TLC bars, se tomu říká Tachyon Life Crystals, jo? TLC, TLC bars, takže to jsou krystály, které například dokáží zastavit najíždějící migrénu. Když některé... ženě nebo holce, a to jsem opakovaně tady, jo, se mi stalo, že někdo dostal na terapii, začínal mít migrénu, tak já jsem udělal sestavu vyložení těmi krystaly na body na migrénu, jo, je to na hlavě a na týlu a na zádech, jsou body přímo na migrénu a zastavíme ji. Vůbec se ani nerozjede ta migréna. Jo. A to opakovaně, to každému, to můžu prostě dokázat úplně každému ukázat tady tohle z toho opakovaně, protože to je hodně o energiích, ta migréna. To je o energetickém těle, tam se prudce, tam začnou křeče v energetickém těle, celé to tam začne úplně se tříštit a ty krystaly to úplně krásně umí srovnat, nádherně prostě, jo, ta energie se rozproudí. Takže asi to jsou jako TLC, umí zastavit žlučníkový záchvat, neuvěřitelné věci prostě někdy, jo, to člověk ani nepochopí, že to vůbec jde, nebo... měl mi představit. Takže ty TLC bars. Abych se dostal k té tachionizaci, na kterou se ptal ten tachyon. Co to je? Tachyon je vědou dosud dodnes neuznaná částice, čili hypotetická. Jo, to je základ. To se dočteš úplně všude, prostě, když budou psat o tachyonu. Nicméně tachyon je vlastně podle Davida Wagnera, který vlastně sestrojil, vymyslel tu tachionizační komoru, tak tachion je podle něho přímo specifikovaný, jak jsem se optal, jak bys nejlépe, proč ho znám osobně, tak je to ale Američan. David Wagner je Američan, který vymyslel tachionizační proces, to vám potom ještě blíž představím, ale je to první, tachion je první kondenzát za polem nulového bodu. Jo. Kdo bohužel tady se pohybujeme v kvantové fyzice. Obávám se, že pokud bychom chtěli jít trošku jakoby do hloubky toho tachionu, tak bychom na to potřebovali zvláštní pořad. Nicméně tachionizace ve zkratce umí s přírodním materiálem, který nějakým způsobem umí harmonizovat naše energetické systémy, tak umí posílit jejich harmonizační schopnost o 1,5 milionkrát. Takhle fungují a mám to zatím ověřené, nemám důvod si tomu nevěřit, protože zatím, co David řekl, jak se stane a jak to bude probíhat, tak se i stalo. Jo? To znamená, že nemám důvod mu zatím nevěřit, jo? Protože jsem viděl a v praxi jsem si ověřil prakticky všechno, co on řekl a co nás učil. Jo? Takže vůbec nemám důvod mu nedůvěřovat, takže vám úplně v klidu budu tady tyhle z jeho výroky a postřehy, nebo on je nejpovolanější, tak vám to klidně můžu interpretovat s klidným svědomím a nemyslím si, že to je kec. Protože to, co jsem zažil, tak mi to vlastně odporuje. Neříkám to, že bych si něco myslel, ale poznal jsem, jo? Takže to už není nějaký názor, ale získal jsem nějaké poznání. Nicméně svět na to kouká tak, že tachyon prostě s ním nejde pracovat, protože to je nadrychlostní, teda nadsvětelná častice. Jo? To má ještě nadsvětelnou rychlost. Jo? Je to první kondenzát energie za polem nulového bodu, čili je to tak vysoká frekvence, tak vysoká vibrace, jako je láska, jako je prostě mysl. Jo? Je to něco nepostřenutelné. To bude i vliv toho uhlíku C7, nebo co to je za, co vytváříme. Naší mysli, taky hodně zajímavé. Takže pole nulového bodu je vlastně to univerzum. Jo, tady v našem, nebo v jiném názvoslově je vlastně to univerzum, kde se vůbec nic nepohybuje, kde je nula, kde není žádná frekvence, tam není nic, tam je nula. Pole nulového bodu, čili dejme tomu univerzum, to může být, jo, klidně. Takže tachyon je ten vlastně kapka z toho univerza, jakoby. Jo, to univerzum si může člověk, nebo to pole nulového bodu si člověk představí jako velké moře a ten tachyon
má, tak jako moře má stejné složení v té kapce, ta kapka má stejné složení jako to moře, jo, je stejné, ale je to kapka, má tvar, tak tady vlastně u toho je to vlastně ten tachyon, je vlastně kapka z toho moře, toho univerza. Je úplně stejný, ale ten křemík a křišťál to dokáže s tím pracovat, ano, a dokáže to usměrnit nějakým způsobem, jo, nějakým způsobem, ale to znamená, že asi takovým, že prostě on vytvoří silný sloup, když je krystal, tak on vždycky je směrový. Má vždycky, každý krystal má jakoby vstup a výstup. To znamená, že on je směrový vždycky. Jo? A nebo může být zbroušený do polokulatá, může být na celý prostor. Jo, to různě, to umí ti mistři brousit. Jo? Vždycky se víme, proč, nebo málo lidí asi tuší, proč kdysi dávali lidé ovoce do křišťálových míst. Protože tam vydrželo mnohem déle čerstvé. Jo? Nebo proč se dělali lustry do velkých sálů, velké, křišťálové. Proč? Protože harmonizovalo to veškerou energii v tom sále. Jo? To, proč králové a všichni ti vlastně měli koruny a na korunách měli nějaké drahokamy. Jo? Nebo i křišťály, ale i jiné, jo, vlastně nerosty, to je všechno křemík vlastně, jo, nebudeme, vlastně jestli to je, já nevím, jaspis, anebo prostě český granát, nebo cokoliv, všechno to je křemík, jo, a pracuje to, otvírá to prostě naše energetické systémy, harmonizuje to, proto králové nosili na korunách i na hermelínu, jo, měli vlastně na tom hermelínu, měl ten král zase na sobě po celém, měl samé kameny všude, jo, proč, no, protože to harmonizuje. Jo? A otvírá to, král má být osvícený, má být moudrý, že? Musí mu ta hlava, prostě ty energie, prostě frčet, aby byl moudrý, chytrý. Nikdo nechtěl blbého krále, takže proto vlastně, jo? To je mimo jiné taková odpověď zase na jednu otázku, proč králové nosí drahokamy, jo? Nebo proč se šperky vůbec nosí, jo? Proč to harmonizuje. Aj, no tak tam je to mimoriadne dôležité, lebo keď ten král je niekto s obrovskou rozhodovacou právomocou, tak pokiaľ sa nejak nesústredí, tak urobí zlé rozhodnutie, tak to má oveľa horšie dopady ako u nejakého radového občana. A preto teda treba dbať, aby ten král ako mal čo najlepšie podmienky k tomu, aby rozhodoval múdro a správne a spravodlivo a tak, no. Áno, presne tak. A preto aj tá teda koruna Karla IV. Je mimoriadne bohate zdobená, že... Videl som kópiu, teda originál nie, ale kópiu som videl na vlastné oči. Áno, áno, zdobené sú, úžasne, no, to je jasné. No a tady je odpoveď, jo, kto nevedel, mimo iné, dozvíte sa možná nejaké zajímavosti, pokiaľ mi budete niekdy poslouchať. Nebo ta antroposofie víceméně spojuje takové dílky, no, lidi to ví, cítí, jo, a ta antroposofie, ona je dobrá v tom, že ona to chce jakoby těm lidem vysvětlit. Jo, tak aby to dokázali jakoby i přirovnat v pozorování v životě. Antroposofie chce učit lidi umět pozorovat život. Ano, aby lidi se naučili pozorovat život, protože všechno lze vypozorovat. A to, o čem budu mluvit, tak taky. Jo, já totiž jsem takový nevěřící Lukáš, jo, trošku, protože já co nevidím, neuvěřím si, tak, ale nemůžu říct ani ano, ani ne. Já nemůžu nic zavrhnout, ale zároveň nikdy nic zase nemůžu tak rychle přijmout. Já si musím všechno jakože uvěřit. No, tak to má být, třeba si overovat fakty, lebo ano. To, že si jich akože údajně neoverujeme, nám potom je vyčítané. No, ale ověřujeme, já si to ověřuju třeba no, my, empiricky, že jo? My dvaja povedzme áno, ale tak sú zase takí ľudia, ktorí hurá systém niečo prepošlo ešte skorej, než dočítajú nadpis. No. Alebo proto teda máme skupinu, áno, založil som skupinu Užívame CDS verze 1.0, protože nám Facebook smaznul celou skupinu. Asi bylo to, stalo se to v červenci 30. 23.30 najednou pracuju ve skupině a skupina na další klik nebyla. Takže to mi připomíná ten absurdný vtip slovenský, neviem, či to pozná, že vojde bača do koliby a koliba nikde. Vyjde von a číslo sedí. Áno, tak nejak, jo. Teď sa budú tie koliby, koliba nikde, rozumíš, skupili sa mňa rozepsali článek a nic. Říkám, ty vole. Tak som začal tady trošku nadávať a volal jsem Otovi, vlastně Nepilému, poněvadž my tak spolu hodně komunikujeme, tak jsme se telefonicky spojili a my všichni admini z té skupiny se známe osobně. Jo? Tam no, jsme měli, někteří už to nedělají, ale známe se osobně, dělali jsme nějaké sjezdy jako skupina, která má už nějakých 24 tisíc, jo? Nebo skoro, ne, počkej, kolik měla, neměla,
kolem 14 tisíc nebo 24 tisíc. Já nevím, prostě kolem 20 tisíc členů. To už je docela dost velká skupina. Nicméně z naší skupinou zrušili ještě jiné skupiny, které se zajímaly o podobnou tematiku. Jo, jenomže v té naší skupině jsem adminem já, jsem zakladatel, mám tam právo veta a já hodně dávám pozor, aby se toto tam nedělo právě. Jo? Aby máme novou teda tu skupinu a dávám pozor, aby tam lidi prostě nedělali CTRL-C a CTRL-V. Jo? Prostě, aby to tam někam vedlo, aby tam byly opravdu i empirická data, aby tam radili i lidé, kteří mají zkušenosti, jo? Ne, že si tam každý přijde a začne tam prostě doporučovat cokoliv, co si někde přečte, že to nemá smysl. Takže to v té skupině hodně právě děláme, takže zvu všechny, ať se přijdou kouknout. Radí si tam lidé přímo v přímém přenosu, prostě nějaký problém, zeptají se, snažíme se nějakým způsobem odpovědět, Otík hodně pracuje s tím oxidem chloričitým, a jinými, ještě s peruánskými bylinami, taky hodně doporučuje, jo, zná i nějaké ty metody na odčervování a lidé, kteří to umí, má kolem sebe kontakty, takže lidi ho hodně kontaktují a hodně lidem poradí, je to takový zlatý chlap se zlatým srdcem, prostě ho ta nepili, takže tím toho zdravím a chvalím, samozřejmě moc si vážím toho, že ve skupině takhle pomáhá lidem, dává tomu spoustu ze svého volného času, je to vlastně fotograf profesionální, ale zajímá se, asi je to i hodně jeho koníček, prostě tady tohle léčení tím oxidem chloričitým a odčervování a tak dále. Ono je taky fakt, že pokud na jeho rady poslechne člověk, který se vylečí z rakoviny, jo, protože to bylo třeba jenom nějaké virové onemocnění, nebo díky tomu červy, odčervilo se, zlikvidovaly se viry, ten člověk najednou bumho a najednou se rozpadají i metastáze na plicích, jo. Blbé je to, že v době, kdy se stalo, že se nám začali uzdravovat lidé inhalacemi na toho oxidu chloričitého, dělali inhalace i pili to vnitřně a to byla paní, které se zastavil tvorba, ne že zastavila tvorba metastáz, jí začaly mizet ty metastáze. Jo, metastáze jí zmizely z celých plic za 3 měsíce, dokonce se začal hlavní nádor rozpadat, jo, který tam byl. A doktor říkal, no, výborně, vidíte, jak to pěkně jde, konečně můžeme začít tu chemoterapii. No. Takže paní do půl roku se ztratila. Protože podlehla vlastně tomu, že teďka už jste na tom tak dobře, léčíte se, tak teď už může. Či oni poslali domů zemřít. Jo, mm-hmm. Ten progres tam byl hrozně rychlý, byl to člověk kolem 40 let a ale tak u těch rychlých rakovin to zase, pokud víme, tak to umíme zase rychle zastavit a rychle zlikvidovat. Pokud je to něco, co roste 10, 20, 30 let, tak se to fakt rychle špatně dělá. Tak to i pomalu a stuha jde zase pryč. Zase se to musíme zvrátit ten progres a zvrátit vůbec tedy tohle to všechno, to tělo se musí otočit a tam to nejde tak rychle. Ale u něčeho, co nám postupuje velmi rychle, tak pokud se trefíme do té pravé léčby, tak opravdu velmi rychle se toho lze i zbavit. Počkej, trafíme to už ne, tak skoro jak... Tak trefíme, ten člověk, který má rakovinu, tak zkoušel všechno už. Aj, lebo to znie skoro ako s tými antibiotikami, že no, vyskúšame tieto a keď to nezabere, tak vyskúšame iné, vieš. A ten človek to tak bere. No. On to tak bere, pretože oni ti lidi třeba už vyskúšali fakt úplne všechno. A zkoušejí, jo. Zkoušejí a neví. Neví, kde. Tých informácií je strašne moc, jo, na tom internetu. Bohužel, každý proste rádi zaručené léčby, ktoré zaručene všechny vylečí. Je ich proste 101. No. A teďka ten človek opravdu to bere tak, že se trefuje, snaží se najít, hledá. Jo. Já to neříkám z našeho, my samozřejmě, že ten člověk, ona ta léčba je vždycky otrefování. Ten, kdo umí nebo zná ten systém lépe, nebo ty systémy všechny, nebo ty těla jakoby, a jejich provázanost a vlivy na sebe a vlivy zvenku a zevnitř ty vztahy, tak samozřejmě umí určit mnohem lépe způsob, jakým se ten člověk má vyléčit. Ale ten, který to tak nezná a tápe, tak opravdu se trefuje. Jo? Takže tam to je vždycky to trefování, jenom buď řeknu, vím, že tohle si určitě uleví od toho, protože vím, že tam má někde nějakou nákazu a může to aplikovat, tak jako vím, že prostě na ten pasový opár, vím, že když zlikvidujeme neštovice, vím, že když to potřeme, postříkáme silnou CDskou, vím, že to přestane bolet a začne se to léčit.
Jo? Pokud je někde systémová choroba, nějaká, která je způsobená 10 vlivy nebo 5 různými příčinami, k tomu ještě pár nějakých astrálních bloků a něco prostě všechno špatně, tak člověk fakt tápe a trefuje se. To není o tom, že dobrý terapeut prostě přijde a řekne, je to tím a musíš si za to a to a vím to přesně. Takového neznám skoro ani. Jo? Jako, a trefil se, a vždy, nebo trefil se a vyšlo to a vše bylo dobře. Jo, takhle můžeme řešit fyzické tělo. Ale když chceme řešit jak fyzické, energetické i astrální, tak vždycky musíme s tím nemocným procházíme dlouhou cestu. To je prostě, musíme hledat, pokud chceme léčit, tak pomůžeme fyzickému tělu samozřejmě a jdeme dál, podíváme se do těch energií, začneme rozproudit energie, které k tomu patří, ale musíme jít stejně ještě dál, protože ono se to zase na nějakém bodě zastaví a dál to nejde. No tak musíme do astralu a tam začneme zase taky hledat. Jo. Takže ono to někdy je opravdu složité, opravdu to je o hledání. Ten, kdo ví víc, tak hledat může míň. Jo, kdo o tom ví víc, může hledat míň. Kdo o tom ví míň, bude hledat víc. No, jasné, a nedá se nějak zjistit, jakože už vopred, že kde to pramení? Či sa musíš dýbať tak nějak testovat, že pokus omyl? No, testovat tady jde hlavně. Já třeba nějak netestuju, já vždycky s tím člověkem stačí mluvit. Jo? S tím člověkem stačí mluvit a teďka vidím, jak ten člověk žije. To, co říká pan doktor Hnízdil, jo? Tam platí. No, že prostě každou chorobu je potřeba si zasadit do kontextu toho, jak ten člověk žije. Jo. Tam to prostě platí. Jo, i když pan Hnízdil říká to samé, že ten dal ani nejde, jako ten většinou, já jsem od něho neslyšel nic jiného. To jsem si zapamatoval, ale on to platí, to je platné. Jako, takže jako testoval. Já nijak netestuju, používám diagnostiku spíš... Nemyslím, jako, že testovat v tomto smysle slova, ale testovat, že zkusíme něco, potom... Ne. Pokud známe souvislosti a víme, my když začneme u každého léčit játra, čistit játra, začneme detoxikovat organismus, tak je úplně, a začneme čistit to tělo, začneme získávat energii, tak je nám úplně jedno, co ten člověk vlastně má, protože to tělo si to stejně, to čisté tělo si to imunitně všechno začne řešit samo. Pokud víme, kde je problém, začne se to tam ozývat, tam to bolí a tam se zaměříme. Čili já primárně pracuju s tělem bolesti. Jo? S tělem bolesti. Naše tělo bolesti nám prolíná všechny těla. Můžeme mít to tělo bolesti jak fyzické, tak může to prolínat i do astrálních těl. Jo, to tělo bolesti nám leze do psychických, emočních, všude to tělo bolesti potkáme na mnoha rovinách. Jo? Takže pokud my jdeme, sledujeme tělo bolesti, tak to je totiž komunikační kanál, jo, skrz který s náma naše já komunikuje, skrz tu bolest. Ta fyzická bolest se bude somatizovat tím, že naše já nám chce nakopat do zadku, chce nám celou dobu něco říct, aby jsme pochopili, aby jsme to přestali dělat blbě. No tak nás někde z něco začne bolet, ale my si to nespojíme, protože to nevíme. Znamená, že někdo nám to musí říct a že začne se nám to spojovat. Ale teď já tomu nevěřím, protože někdo mi to řekne přímo a je to tak zkratkovité, že prostě já to odmítám přijmout. Dejme tomu, hele, nesmíš nenávidět svého souseda, proto máš ty arytmie. Prostě, jo? Někdo to řekne tak napřímo a někdo není schopen to pochopit. Ale až to pochopí, že nemusí to být soused třeba, jo? Ale že není schopen jakoby přijmout do lásky, lásku ani skrz tu čtvrtou čakru, není schopen ani přijmout, není schopen ani vydat, není schopen s tou láskou vlastně vůbec nějak pracovat, ani nepochopí vůbec ten význam, tak samozřejmě potom to srdce a srdeční krajina, cévní systém je prostě v háji, jo? Bohužel. Dýchání, plíce, průdušky, všecko, to tam... Počkej, takže je... může mít potom člen krčové žily a takyto věci? No, může mít cévní systém. Z toho důvodu, ne? Alebo potom... Potom... Nejenom z toho důvodu, k tomu se ještě... No, jasné, ale že například z tohto důvodu, ale potom může mít, či já vím, že... Může mít oslabenou metabolismus jater nebo špatný metabolismus nějakého křemíku. No ale keď má slabé cievy, tak může mať tu, jak se to volá, trombocytopeniu, myslím, ne? že někde pritlačíš trošku a už tam má modrinu. Hej? No to je problém s křemíkem a s kolagenem, jo, každopádně, jo, tady, ale tím, že mám už, jo, to nemusí být tím, že třeba, já nevím, ono se to říkám větví, jo, jakmile člověk trombocytopenie, taky je třeba vědět, jestli ten co užívá za léky, protože tu trombocytopenie bývá hodně častým, to má hodně v příbalovém letáku i různých léků. Jako, že ty
kvázi lieky likvidujú krvné doštičky teda? No ne, no krev, no jasne. No tak trombocytopenia je nedostatok alebo príliš veľký úhyn teda trombocytov, čiže tých krvných doštičiek, ktoré vytvárajú tie cievné steny, hej? Čiže... No, tak to nebude třeba přímo, jakože takhle zaledejme tomu, že nám to pomaličku likviduje zase Tomáš, ten koktejl třeba, který někdo užívá, to byl u paní, která otevřela prostě, no já ráno beru, otevřela tu baxu, prostě jo, tam těch 20 přihrádek a tady těch 6 beru ráno, ty 4 v poledne a těch 8 večer musím být. A říkám paní, a já si cítím dobře, mi nic není. Já říkám paní, vám nic není a přestaňte to jíst, ale a uvidíme, jestli vám teda něco bude. No ne, to nemůžu, to bych možná ani nepřežila, že ti lidi jsou čistě životně závislí tedy na těch farmácích, jo. A teď pokud si otevřeme ty příbalové letáky z těch všech, dáme si vedle sebe, jo, tak když vememe třeba tam ten koktejlový efekt, nevím, jestli lidé ví, posluchači ví, co to je koktejlový efekt, tam když bereme dva léky s stejným možným nežadoucím účinkem, tak se to nezdvojnásobuje ta pravděpodobnost, ale třeba ze 100násobuje. Ano, ten koktejlový efekt je strašná svině. To je prostě, že to tak musím říct, protože tam se to opravdu ze 100 nasubuje. A teď, když bere někdo člověk 3 nebo 4 léky, které se někde protínají, mají podobné vedlejší nežadouce účinky a bere to soustavně, ta paní to bere 5-10 let, tak to není jenom trombocytopenie, co se nám může stát. No, jasné, jasné. Tady jsme zabrousili trošku mimo. Chtěl jsem se dostat hlavně k tomu, aby jsme si osvětlili ten tachyon. Ten tachyon pracuje teda primárně s energetickým tělem. To znamená, když se stachionizuje křišťál, tak křišťál umí o 1,5 milionkrát efektivněji harmonizovat. Jakmile má voda jakoukoliv harmonizační schopnost na nás a stachionizuje se voda, tak ta tachionizovaná voda, ta se musí brát jenom po kapkách, protože ta začne harmonizovat a čistit to tělo obrovským způsobem, je to hodně rychle, takže 20 kapek dvakrát denně maximálně, jo, víc toho nebrát, protože jinak se v člověku rozjede ten detox moc rychle a není to někdy příjemné, jo, když ta voda začne čistit rychle. Jo, i ledviny začnou makat rychleji, jo, začne nám všechno přesun té vody v těle, někdo třeba může i mít nějaký náhlý otok a tak dále. Že je potřeba vědět, že s detoxikací se vždycky musí umět pracovat a musí se ta detoxikace trošičku umět řídit. Nesmí se, neplatí tady čím více, tím lépe. Jo. Tady častokrát platí spíš méně, že znamená více, jo, pokud chceme detoxikovat. No hej, lebo tak ono v podstatě se v tom prvom kroku vyplaví a ty toxiny do krvi zase a tam by to mohlo být problém. A kdo nikdy v životě nedetoxikoval, tak při těch prvních detoxikačních nějakých náznacích bývají ty detoxikace zpočátku velmi silné, prudké, takže tam je potřeba s tím detoxem opravdu umět pracovat, pokud používáme teda opravdu věci, které to dokáží, které s tím umí pracovat, jo, které umí detoxikovat, pomáhat. Je třeba prostě fyzické tělo, jak jsem říkal, nejlepší pro detox fyzického těla máme vyčistit játru, udělat jaterní očistu. U nás ve skupině máme popsanou, já pracuji s jaterní očistou, je tam pomocná látka i ornitin, je to aminokyselina, která zvláčňuje ještě všechny ty cesty, aby se nám tam někde něco nezaseklo, neseklo, jo. Takže děláme jaterní očistu ještě i s takovou pojistkou. Ten ornitin je velmi dobrý použít při té jaterce, jo, nezapomínat na to, ať se nám nestane, že se nám tam někde něco blokne, zastaví se nám někde třeba, jo, výtok žluče nebo inzulinu, prostě, jo, nedej bože, tak aby se někde něco nezablokovalo, nebylo nám špatně, takže používat vždy ornitin, je to důležité, považuji to za důležité, my nikdy nevíme, co v sobě máme, že než vypijeme, vlastně tam to je ta jaterní očista, kde se pije ta emulze olejová s citronem, jo, nebo s grepem. Že to vypijeme a tam potom po celodenní dietě ta játra jakoby začne pracovat hodně rychle, naraz vytvoří tam plat a vyhrne ven vlastně ty usazeniny. Velmi dobrá očista. Jsi se tak rozbehol, že nejde tě prerušit na tu přestávku. Ještě jedna přestávka bude? Jo, já jsem teraz jako dáme a potom ještě, nevím, na jako dlouho by si to ještě chcel, lebo však nemusíme to mať pôvodne plánované 3 hodiny, môže to byť kratšie. A však tak. No. Ne, môže to byť klidne 3 hodiny, ale len vysvetlím, jaterní očistu, to môžu udělat každé, jo, ať sa každý už léčí. A říkali sme si o fyzické očistě vlastne jater. V
skončili jsme u toho, že je potřeba čistit vlastně jako první játra, protože je to centrem našeho metabolismu. Játra je centrem taky, pokud máme nějaké parazity nebo nějaké breberky, které v nás žijou, tak v játrech mají samozřejmě začátek a konec, tam mají prostě ráj, tam jim lítají pečení holuby do huby, se říká vlastně. No, přímo, jo. Játra to je vlastně poslanecké pečení, kdyby někdo nevěděl. Kdyby náhodou nikdo nevěděl, teda ano, mladší třeba generace, nevím, jak na tom jsou Slováci s češtinou, teda. Asi obvykle lepší než Češi so slovenčinou. Jo, jo. Obvykle, ale nemusí já všetko vědět, no. Jasné, takže pečení samozřejmě, to znamená, tady jsme se dotkli nejdůležitějšího bodu při začátku fyzického čisty. Je velmi dobré se naučit vlastně, jak už jsem předtím zmínil, i ty výplachy. Jo, dělat to k tomu samozřejmě, můžeme použít za nálev mnoho věcí. Od vody přes různé byliny. Hodně doporučujeme bylinku Marko. Jo, je to peruánská bylina, takový peliněk. Peliněk na druhou, ne na druhou, na desátou. Jo, je velmi dobré to Marko. Altamisa se tomu říká. Je to taková tráva v Peru, která se používali hodně šamani při obřadech, taky do toho dokonce balzamovali mrtvoly, jo? Takže to je velmi dobrá věc proti plísním, proti kvasinkám, proti parazitům, proti virům. Jo? Je to velmi dobrá bylina na stabilizaci třeba i ženského hormonálního systému dokonce. Velmi dobrá bylinka na sedm druhů vlasovců. Sedm druhů vlasovců to nemá rádo. Jo, jestli jste poslouchali relaci s paní doktorkou Bláhovou, tak to jsou filaria. Pačka na inženýrka, ona nie je doktorka. Bacha. A paní inženýrka, pardon. paní inženýrku Bláhovou, takže to jsou ty filaria a mikrofilaria, všechny tady tyhle ty breberky, to Marko, sedm druhů jich, ne všechny, ale sedm druhů právě těch vlasovců umí to Marko jakoby, nevím, jestli zabít, ale opravdu jim velmi znepříjemnit život. Jo. Takže ti vlasovci, myslím, že jsou tam dobré výsledky. Takže Marko, výplachy i tlustého střeva, samozřejmě i ženské výplachy se dělají. Jo, nejenom s Markem, to je jeden z mnoha, ale máme s tím velmi dobré výsledky. I pití, i výplachy, nejlépe z hora z dola. To se týká i té CDS dvojky, přečistit se tím oxidem chloričitým, velmi dobré. Jo. Zlikvidovat si vlastně ten biofilm v těch našich trubkách, jo, to měl tak triviálně říct, tak ono to opravdu umí likvidovat velmi dobře, ten biofilm, oxid chloričitý. Ostatně na biofilm i ve vodovodním potrubí mnohem lepší než nějaká chlorovaná voda. Ten oxid chloričitý je mnohem, mnohem účinnější na biofilm. Takže my, když se před užíváním čehokoliv předčistíme vnitřně slabým roztokem toho oxidu chloričitého, tak vlastně na nás všechny ty byliny, kůry a aktivní látky, které z těch bylin jsou, tak na nás mnohem lépe působí. Ta buňka je vstřeba mnohem ve vyšším procentu, jo? Protože my vlastně odstraníme všechny ty nánosy, mnoho nánosů, tě plísní, různých bakterií, různých biofilmů, které v sobě, kde máme. Jo? Že ty buňky to potom do sebe mnohem lépe vstřebávají. Takže to přečišťujeme. Já rád doporučuji oxid chloričitý na přečišťování před užíváním jakýchkoliv bylin nebo i farmak. Jo, lidi farmaka půlí a čtvrtí, protože najednou po užívání oxidu chloričitého najednou zjišťují, že ty farmaka na ně zabírají mnohem účinněji. Jo? Že najednou prostě jim ten prášek dělá špatně, když dávají celý, tak musí dát půlku. A ještě pak zjistí, a i ta půlka ještě moc, tak ještě to rozčvrtím. A nebo se stará a mi je dobře a i úplně bez toho vlastně. Jo, najednou přijdou na to, že ho třeba vůbec nepotřebuju. Takže ten oxid chloričitý opravdu umí, pokud je nějaký problém způsobený nějakými mikroorganismy, jako jednobuněčnými, tak ten oxid chloričitý ty jednobuněčné zabije. Jo? Nezabije je všude. Nezabije je tam, kde se nedostane. Takže do střev třeba se nedostane, když ho pijeme, no tak ho tam pustíme z druhé strany. Jo? Takže uděláme nálev třeba s tím oxidem chloričitým. Máme velmi dobré výsledky u různých nekrotických tkání. Diabetických končetin máme zachráněných asi 5 už. Jo? Už měli jít prostě na amputaci a jakmile to rozbalil ten chirurg, říká, paní, já vám to ale nemůžu uřezat, protože vy to máte růžové, tady není bílá tkání. Že paní ruku sice postiženou, ale rozdíl mít nebo nemít. No to ano, no. Ja som
videl, ale to neviem, nakoľko to je účinné, je nejaký taký elektrický prístroj, ktorý ako nejakými vibráciami tiež v podstate nejak sprepustňuje tie cievy a vďaka tomu môže zachrániť niekoho od odrezania tej diabetickej nohy trebárs. Mm-hmm. Je to iný princíp samozrejme, ale... Bude víc věcí. Ta CDSka je lepší v tom, že je dostupná úplně každému, každý si to může vyrobit doma. Jo. Že ten přístroj samozřejmě někde možná je, ale kdo se k tomu dostane. Že? To je. Takže tady jde o to výhodu, že ten oxid chloričitý je velmi levný na výrobu doma. Kdo se to naučí, tak si to vyrobí řádu za pár desítek korun. Jo, má toho relativně dost. Jo, jenom je třeba být prostě trošku, nebát se toho, jo, a naučit se něco, něco nastudovat, něco zkusit vyzkoušet. Jo. Já spousta lidí neumí, tak spoustě lidem třeba dodávám CDSku já, jo, nebo si řeknou někde v místě bydliště, kde žijou, takže přes tu skupinu se domluví, že by potřebovali, jo, děcko dostane nějakou rýmu, tak jim dáme prostorovou inhalaci, postavím jim mističku do pokojičku, dítě to vdechuje úplně v minimálním množství, jo, zaprvé se nemoc dál nešíří, protože je ve vzduchu všude samý oxid chloričitý, jo, ten stačí úplně v minimální koncentraci, aby ve vzduchu nebyl vůbec žádný virus, jo, to, ani virus, ani kapenková infekce, nic. Tam a prostě, to je potom nebude... taká ta aroma jako na plavárně, ne? No, trošku to je cítit, no, jak u doktora třeba, no, někde v čekárně. No, hej, že... Vlezu, kde... no. ne, no, ne, je úplně tak... příjemné teda, mě aspoň no, teda ne, no. No, ten oxid chloričitý má trošičku specifičtější smrad, když si člověk čichne sava a toho oxidu chloričitého, je to rozdíl, jo. Savo smrdí opravdu po chloru a taky, že se z něho volný chlor uvolňuje, když to oxid chloričitý není cítit po chloru. Ten chlor tam není, tam je pouze zápach toho oxidu chloričitého. A kdo to zná a kdo si přičichne, ne, tak musí říct, že to smrdí opravdu trochu jinak. Jo. Nicméně znecitlivět ve vyšší koncentraci to znecitlivý čichové buňky stejně. Jo. Takže mi se stalo, že jsem stříkal zeď proti plísni a nadýchal jsem se toho sava. Fakt to bylo nepříjemné hodně, měl jsem trošku jakoby naleptaný krk. Jo. To savo, vlastně ten chlornan sodný, jo, je hodně skupin, které schválně jakoby zaměňují, že my pijeme savo, jo. Ale jako to je fakt nebezpečné, protože pokud oni to budou neustále říkat, že my jsme savaři a že pijeme savo, tak se opravdu někdo toho savo napije. To je to savopič, hovorí, to je speciální výraz. No, takhle změnit ty významy. No ale oni jsou... Mě to připadá, mi to trošku... Hlupí v tomto směru, lebo však je přesně jasné, že čo za zlučeninu je savo a to nie je to isté, tam je, myslím, že v save je... Chlornan. Je nejaký sodík navyše, sa mi zdá. Chlornan sodný, áno. No a čo, kyslík, o kyslík menej a o sodík viacej, dobre hovorím? Či áno, áno, tak, a tam, no. tam se uvoľňuje z toho voľný chlor. No, čiže jo. Savo je podobné, ale iné. Je to oboje s chlorom sice, ale nie je to isté, no. No tak jasně, my bychom, to je právě to, že takhle by mohli zaměnit třeba i sůl prostě se savem. No a ono jako, že se hovorí, že no, tak dobré, ale že to může poleptat. No jako samozřejmě v nějaké koncentraci může, ale tak v nějaké koncentraci, hocičo v nějaké koncentraci je, může být nebezpečné a povedzme aj ta sol, je ten chloricový. Ano, všechno, jako když sůl nás zabije, sežereme 10 deka soli prostě a nepřežijeme to, jo. A to je taky toxicita. Určitě tady nejde o to, co je toxické, co není, ale co je toxické, v jaké koncentraci. A samozřejmě, že všeho moc škodí. Mm-hmm. Bez sluníčka by nebyl život, ale když na něm usneme na 8 hodin, tak prostě to šeredně odskáčeme a ublíží nám. Víš, to znamená... toto právě, že není až taký problém, jako si mnohí myslí. Oveľa větší problém je, keď máš zanesené tělo a mnohé ty toxiny sa ukladajú ako keby na neskôršie spracovanie v podkožnom tuku. No a keď pôsobí na to UV žiarenie zo slnka, tak vtedy môže byť fakt problém. Hej. No. Ale pokiaľ si v pohode detoxikovaný a tak aj keď sa pripáliš, tak to problém nie je v zásade. No, tak ale spáli mne. No, ako áno, bude ťa to štípať nejakú chvíľu, ale že by z toho nejaký závažný problém alebo nejaká smrteľná rakovina bola, tak to zase nie. Hej. No to ne, mi ako na Floride sa mi stalo, že som usnul 5 hodín na slunci přímém a slezla mi úplne kúže, jo, na hrudníku. Ja som mal popaleninu druhého stupňa, ja som nemiel na hrudníku proste 10 na 10 vôbec kúži. No nebolo to vôbec... No to áno, len si ľudia myslia, že keď nebudú používať tie opalovacie krémy a tak, takže no, budú mať rakovinu kože, ale ono je to v skutočnosti naopak, pretože tie UV filtre
blokujú tvorbu vitamínu D a ten je práve dôležitý pre boj s rakovinou. Čiže naopak, tí, čo viac používajú tie opalovacie krémy, tak sú viac nachylní na rakovinu. Ano, když si stačí prečísť jenom, co to tam obsahuje. Tam no. Väčšinu těch názvů vůbec nikdo nezná. Jo, to jsou ty butyl, xenon, etyl, butyl alkohol, já nevím, co všecko to tam je pojmenované. To by nebol až taký problém, ale oni skoro všetky ty opalovacie veci obsahujú nejaký hliník. To je nepríjemné. Takže to je obrovský biznis, protože to je hodně drahé, že? A já používám Nubian 5 většinou úplně všude, jo, mi to úplně stačí. Ten starý klasický, abych byl mastný, jo, trošku Nubian. To nepoznám, ale viem, že niektoré, čo ja viem, olej z malinových jadierok alebo takéto veci, že majú prirodzene nejaký ako UV faktor, pár kusov, no ale... Rád bych se do toho tady moc zabředával, no, slunce. Tady jde o to, že všeho moc škodí. Jo. Tak jako škodí hodně UV záření, jako nás může spálit samozřejmě, jako škodí hodně, když pijeme hodně vody, škodí, když nadměrně špatně indikujeme farmaka, tak samozřejmě škodí, když vypijeme i hodně silný koncentrát oxidu chloričitého. To je prostě bez debat. Jo, nicméně moje žena se napila... Ona vypila půl deci, myslím, mělo to 1000 ppm, nebo deci. Celou decku vypila 1000 ppm, což je vlastně 0,01%, to je 1000 miliontin. A nic, zaštípalo jí to v krku, chvilku jí to palilo v žaludku, vypila 3/4 litru vody, dostala průjem a zjistila, že střevní problémy, které měla, odešly. No. Jako to, jo, nebo otáhne pili přímo, ten se nadýchal docela hodně, nevěděl, neuměl s tím pracovat na začátku, tak se při přelívání nebo při výrobě nadýchal, kašlal 14 dní a po těch 14 dnech zjistil, že nemá astma. To jsou někdy prostě takové zajímavé věci s tím oxidem chloričitým, jo. Mm-hmm. Takže když to umíme s tím pracovat, víme, jak to funguje a umíme to indikovat, tak se to u dětí to neberou ani vnitřně, ale stačí jenom, aby to vdechovali v nízké koncentraci a uzdraví se. Něco se tam zrušilo, zlikvidovalo, pohnulo, nevím. Prostě je to takové jakoby potvrzení, že nastoupil správnou cestu. Jo. Tohle se mi stalo taky samozřejmě už několikrát, jo, už jenom to, že díky té modrozelené řase a těm tachyonům máme dítě vymodlené, Amelie, jo. Takže člověk potom fakt někdy má poznání a nějak ho to usměrní na té cestě a zjistí, aha, to je asi zřejmě cesta, kterou bych se měl vydat. Tady mi to něco ukazuje, že? Když se člověku stane něco takového, jo, tak ono to potom i baví, jo, když vidí nějaký úspěch, když přijde mi e-mail třeba s tím, že super, cítím se dobře, děkuju, jo, že to, že mi napíše mezi tím 10 nějakých blbů, že jsem zlodě, že kradu nebo něco, mě tam psali, že žeru děcka, nebo skoro prostě a že jo, že prostě úplně se mi udělali ďábla, tak jako takový jeden děkovný e-mail fakt jako člověku dodá energii na 10 takových špatných, že? Nebo 100. Takže ono to potom člověka tak nějak baví, jo, tady toto dělat. Takže jsem se dal na to, protože kolikrát jsem měl lidi, kteří léčili jsme energeticky a ono se to zastavilo, nešlo to dál. A najednou jsem hledal, říkám, tak co dál, tak energeticky to nejde. Teď přece David říkal, jo, že se to rozběhne, že to půjde. Ale v tom člověku byly nějaké fyzické zátěže. A díky tomu, že jsem poznal tu CDS dvojku a ten oxid chloričitý, jsme to trošičku jakoby inovovali a začali jsme se o to zajímat více, protože tam byly velmi, velmi zajímavé výsledky, tak díky tomu jsem poznal obrovskou pomoc při léčení fyzického těla, jo, při zbavování těch zátěží. A když jsme potom zbavili zátěže, tak potom se začalo hýbat zase zpátky i to ten celkový stav, i to energetické tělo. Člověk najednou pookřál i fyzicky, psychicky, pookřál i mentálně, najednou byl na tom lépe, protože ho přestalo něco bolet, zbavil se konečně něčeho. Jo. Tak najednou potom začal pracovat i s tím astrálem a zase se to celé hnulo. Takže ta CDS-ka mi opravdu přinesla velmi dobrého. Nejenom mě, samozřejmě těm lidem okolo mě. Takže ono to je propojené. Mám trošku dojem, že je to oveľa viacej o CDS, než o nejakej antroposofické medicíne dnes večer. No, to je jenom tu chvilku. Teďka se o tom bavíme chvilku. Předtím jsme se bavili o ničem jiném. Teďka se bavíme chvilku o CDSC, protože to patří k detoxikaci fyzického těla. Jo? Až se budeme bavit příště o detoxikaci astrálního těla nebo energetického, tak to bude zase o něčem jiném. Jo? Ty tachionizované záležitosti používám zase na detox toho a na pomoc té energetické schráně.
člověka, tam to pracuje s tou energií. Jo, jak ty tachionizované materiály. Tak zevnitř, z té vnitřní, jakoby zevnitř působíme těmi bylinami tachionizovanými, působíme tou tachionizovanou vodou, křemíkem a tou modrozelenou řasou a zvenku na ty samé systémy působíme křemíkem, křišťálem. Jo, zvenku. Buď si nasadíme nějaké tachionizované náušnice ženy, náušnice, anebo nějaký tachionizovaný disk nosíme na meridiánu, který přímo souvisí s tím orgánem, který léčíme vnitřně, tou tachionizovanou bylinou, tou fitoterapií. Jo? Že to tady zase léčíme energetické tělo cíleně. Nechtěl bych to teď rozebírat úplně, aby jsme se v tom úplně nestratili. Takže se zase pustíme chvilku do toho. Mluvím právě jednotlivě o různých prostředcích. Pohled je to vlastně ten celostní v tom, že léčíme zároveň všechny naše přirozenosti. Jo? Přirozenost jakožto tělo, takže máme fyzické tělo, energetické tělo, astrální tělo, takže dostali jsme se teďka v posledním vstupu, jsme na konci mluvili o likvidaci jednobuněčných zátěží. Já teda nedělám odčervování, nedělám vícebuněčné, na to jsou jiní lidé, znám samozřejmě postupy. Dělám to víceméně tak, že spíše lidem doporučuji byliny, nepoužívám farmakologické odčervování, tady nejsem v tom kovaný, to bych si ani jakoby sám nedovolil, i když je pravda, že jsme doma už tady toto prováděli, ale jiným lidem jakoby takhle to nedoporučuji, spíše jakože doma jsme řešili albendazolem roupy, děti se objevily, takže jsme prostě řešili, ten albendazol je třeba mnohem účinnější než to, co tady používají na roupy, ten Vermox, který má účinnou látku mebendazol. Ten mebendazol je velmi slabý, jo, na dnešní prostě parazity. Mebendazol je o ničem, zvlášť v těch dávkách, v jakých to doporučují lékaři, to si myslím, že je až zločin, protože my tím mebendazolem spíše podráždíme tady tyhle ty breberky, které se spíše ještě někde rozlezou. U dívek to třeba kolikrát se může přesunout i do rozplozovacích orgánů, kde to může potom zničit nebo být základem nějaké větší choroby vaječníků nebo dělohy nebo i pochvy a různých problémů tady s tím, jo, když roupy se přestěhujou, to je ale všeobecně známé. A když my ten mebendazol, nebo respektive Vermox, nebo něco, co je málo účinné, použijeme na parazity, tak ti paraziti a nezdechnou, ale naopak stanou se ještě více rezistentními. To je právě ten problém toho poddávkovávání. Je potřeba, když odčervit, tak fakt jednou a pořádně, nebo jednou, nebo vícekrát, ale tu kůru udělat opravdu pořádnou, silnou, aby se nám nestalo, že ty parazity jenom pošimráme, vyplašíme, jo, aby se nehledali ukryt někde jinde, protože v těch střevech nám relativně budou škodit nejméně. Hůř je, když se z těch střev dostanou dál, tak tam už se i likvidují hůř. No, to je potřeba vědět. I tasemnice, malé tasemničky, to jsou buď měchožil větvený nebo měchožil zhoubný, tady tyhle ty malé druhy tasemnic se můžou pozřít nebo dostat běžně jako masem nebo i neumytými rukama, nebo já nevím, jak máme pejsky všichni, kočičky, olizujou se zadky prostě, jo, hladíme, děti je hladí, nechají se kolikrát olizovat ty děcka, jo, takže tady tyhle ty paraziti prostě normálně mezi zvířatkama fungují, ne každý očervuje zvířat tak, jak by měl, a ti mechožilové umí, když jsou v člověku dlouho, tak se umí zavrtat až do kostí, jo, na sonu nebo na CTčku je to potom vidět jako stín někde v kosti a oni to někdy diagnostikují jako třeba rakovinu, no, nebo nějakou metastázi. Poznali jsme, že mnoho diagnostikovaných rakovin vlastně nejsou rakoviny, ale jsou to parazitózy. To se nám potvrdilo už opravdu ve více případech a je to častější, než by si kdo myslel. To znamená, že spousta diagnostikovaných rakoviny vůbec nejsou. Jo. Protože ti lidi se odčervili a příští návštěva prostě byl bez nálezu. Takže to je úplně jednoduché prostě, jo, tady toto prokázat, že to jsou parazitozy. No. Takže to právě o tom mluvila i určitě paní inženýrka Bláhova, tady to prostě je tak nějak všeobecně mezi náma známo.
Takže odčervování nedělám, ale bavíme se o jednobuněčných zátěžích. To je vlastně detox toho fyzického těla. Pokud se bavíme o tom energetickém, jak jsem říkal, každý na to používá něco jiného. Já pracuji s tachyonizovanými bylinami, s krystaloterapií, tady tohle s tou kvantově upravenou, protože obyčejný krystal je na rozběhnutí fyzického těla dost slabý. To bychom museli sebou tahat prostě 15-kilový kámen, aby to umělo rozběhnout naše fyzické tělo nebo energetické tělo trošku, aby to mělo efekt. Jo? Protože takové ty malé kamínky, co se nasazují, ty obyčejné, jsou víceméně pro okrasu, ale opravdu člověka z problému nevysekají. Jo? Kdežto, když se stachionizuje ten křišťál, tak má tu harmonizační schopnost o 1,5 milionkrát vyšší a pak už stačí opravdu malý kámen na to, aby jsme rozchodili některý meridiána nebo celé energetické tělo člověka. Jo? Dostáváme se do vertikály. Tady potom to jednotlivé, nevím, tak můžu popsat trošku, jak léčíme, nebo jakým způsobem na tom stojí, nebo jakým způsobem na tom je naše energetické tělo. Naše energetické tělo máme my v horizontálním systému, to znamená, že naše čakry, které jsou umístěné od hlavy až po kořen, je jich 7 a mají přední a zadní aspekty. Kromě vertikálně... Počkej, koreň myslíš jako spodok trupu, hej? Áno, je to... No, ako nie každému je jasné, že akože by to mal byť koreň, vieš, lebo tak sa to nejak nepodobá na koreň na prvý pohľad. Ja to popíšu. Ja to jenom v rýchlosti popíšu. Takže vlastne korunní čakra je vrchní, na hlavě stojí vertikálne. Vertikálne postavená, to znamená směrem nahoru. Má horní a spodní aspekt. Jenomže potom se nám to už vlastně jakoby v hlavě, v ego už nám to zlikviduje to proudění. To je vlastně jako, že mimo fyzické tělo ještě, ne? Myslím. To je prorostlé skrz fyzické tělo. Ale že to je tak už jako keby nad trochu, že... No, může být trošku nad vlastně... Mně se tak zdá, že se to znázorňovalo, že je to jakože kusok nad hlavou, že nie je to už v hlave, ale že... Tohle se má ve skutečnosti vůbec význam, kde to je. Hej, ale že prečo koruna, že to bolo vlastně to miesto, na které působili tie koruny, čo mali tí králi, aby ich to povedzme nejak naladilo. No, jak sa... Je to ten týl hlavy vyloženě, ano. Potom to jde přes 6. čakru, už se to ale horizontalizuje, to znamená, že se nám tvoří vlnovka a frčí nám to zepředu prostě z toho třetího oka, čili to je mezi očima, takže nám vlastně jakoby ta energie vbíhá do hlavy vertikálně, ale už se nám to na čele mění v horizontální pohyb, to znamená, že už ta 6. čakra má přední a zadní aspekt. 5. čakra krční vlastně má taky přední zadní aspekt, 4. srdeční má taky přední zadní aspekt, jo, i 3. i 2. A 1. čakra už má zase 1. čakra, která je vlastně na spodku trupu, úplně ze sporu, tak je vlastně vertikální. Takže máme vertikální jenom 2. Jo? Máme vertikální 7. a 1. Když my jsou různí jogíni a různí takoví duchovní, kteří umí si ty čakry vertikalizovat. Správný. Tohle, to, co jsem popsal, je horizontální systém energie. Ano? V tomhle s tom proudíme my, lidé, kteří máme ego. Bohužel křivíme energie díky našemu egu i různým zvířátkům, které máme kolem sebe. Takže jim naším egem křivíme i jejich energii samozřejmě, takže už taky proudí špatně. Proto mají stejné choroby, jako mají lidé. Jo? V poslední době mají zvířata i rakoviny, což vůbec žádné divoké zvíře nemá. Pokud tam není samozřejmě nějaký jiný vnější vliv, tak normálně divoké zvíře ve zdravém prostředí nikdy rakovinu nedostane. Ani žádnou cukrovku. Jo? Dneska běžně psi mají cukrovky. Jo? Takže to je tím, že vlastně my naším egem křivíme to proudění energie taky. Jo, jinak. To znamená, že horizontální proud energie vypadá tak, že to vbíhá hlavou dovnitř a pak je to vlnovky zepředu dozadu, zepředu dozadu, zepředu dozadu, vlnovky okolo těla a spodní čakrou zase vertikálně spojení se zemí. Takže to je horizontální energetický systém. Veškerá naše planeta, tady stromy, příroda, veškerá příroda a divoké zvířata mají ovšem vertikální proud energie. Jak vypadá vertikální proud energie, to si každý může na to podívat, když si rozkrojí jablíčko od mušky ke šťopce a podívá se na to, jak je to tam postavené, ty siločáry, no, vlastně ty, nebo když člověk vidí dýni, jo, tak je to takový ten torus,
třirozměrný vír, který vlastně jakoby vybíhá z vrchu té dýně a okolo se vrací a jde zase zpátky. Jo? Nebo opačně, jde dolů a zase z vrchu se vrací do hlavy. Jo? Ale je to takový to třirozměrný vír. A tamhle proudí vlastně energie člověka, vždycky proudila, než jsme měli to naše ego, když jsme byli v přírodě přírodní. Do dneška vlastně tak proudí, jsou vertikální všechny ty přírodní národy, jo, ti, jak říkají, primitivní lidé, jo, takže správně opravdu dostat se zpátky k primitivismu by mělo být naším úkolem, aby jsme, když mi někdo řekne primitiv, tak je to pro mě vlastně taková pochvala, jo, takže, protože ti primitivní lidé mají zdravé proudění energie, stejně jako planeta Země, taky má vertikálu, jo. Každý strom, proto lidé chodí hledat energii do lesa, protože když se naše horizontální systémy zdeformované dostanou mezi nebo do blízkosti nějakého vertikálního tvora, který má velkou vertikálu, tak naše horizontální energetické systémy zareagují tak, že se chtějí přizpůsobit. Chtějí si připomenout to dávné proudění, mají tu tendenci se zase zpátky rovnat a chcou být vertikální, to znamená, že se otáčí ta horizontálně postavená čakra, se otáčí do vertikální polohy, že nemá už přední a zadní aspekt, ale má vrchní a spodní. A ty víry si pak předávají tu energii tím středem toho těla naprosto bezprostředně, bez blokací, jo, bez nějakých obstrukcí, bez nějakých křivení se. Takže to je vertikální energie. Každý strom má tu vertikální energii, proto se říká, že z koňského hřbetu bývá nejkrásnější pohled na svět a taky se tam dobře člověk cítí. Existuje hypoterapie, která umí pracovat vlastně s tím, že opravdu ty děti se léčí, pokud jsou v blízkosti toho koně. Ten kůň je vertikální, že velký tvor, vertikální proud energie. Jo. Proto lidé objímají stromy, že přijou k tomu stromu, protože najednou jsou v té vertikále toho stromu a jejich energie se taky převrací, čistí se. Rozproudí se, cítí se mnohem, mnohem víc nabití. Jo, tak jako na louku, když si horskou člověk lehne doprostřed louky nahý, někde prostě ráno, jo, do té rosy, tak najednou cítí se spojí s tou planetou úplně úžasně, najednou to proudí prostě ta energie jako báze. No. Vězná obloha v noci, pod tu oblohu, jak člověk kouká. Nebo máme vertikálu každou noc při fázi REM se nám vertikalizují čakry. Jo, jdeme do vertikály, protože kdyby jsme jednou denně neměli vertikálu a nezískali bychom energii, tak by nás ta horizontální proudění energie, to napojení na to ego, by nás úplně zabilo. Takže my musíme, jo, se dostávat do horizontály. Proto jsme ráno vyspání. Tady těmi tachyonizovanými materiály umíme tu vertikálu navodit přímo. Jo, přímo vlastně, když si nasadíme a děláme techniky, používáme ten krystaly nebo přívěšek, vortex, je k tomu je nutné trošičku školení, aby s tím člověk uměl pracovat, aby věděl, jaké techniky to jsou, jo, takže to je potřeba trošičku natrénovat, aby s tím člověk pracoval. No člověk, když se dostane najednou do vertikály, tak najednou zjistí, že ten život kolem něho se hodně mění, protože se mění on sám samozřejmě. Jo, odcházejí někteří lidé, kteří vůbec nejsou v koherenci, je tam... Jo, teď, nebo odchází, kolikrát je nutno odejít z prostředí, které vůbec mu nepasuje, takže dochází... No ale potom aj také to, že se mení názory a postoje, a také to je v podstatě jako hej, člověk žijící v Matrixe, že tam něco má naprogramované. Tak, je to taková červená... A potom, hej, no právě, ako náhle zmení ten postoj, tak... logicky proste z toho sa odvíja množstvo ďalších vecí. Asi ti niečo hovorí pojem nová germánska medicína, alebo opačne to je germánska nová medicína, kde to teda mnoho vecí, aj keď myslím, že to trošku preháňajú, ale mnoho vecí vlastne sa pôvodne odvíja od nejakého emocionálneho konfliktu vlastne, že ako si už spomínal treba, že sa pohada muž so ženou alebo teda v rámci manželstva alebo partnerského vzťahu a následne po neviem koľkých možno týždňoch alebo mesiacoch dostane nejakú chorobu ženských orgánov, tá žena a podobné veci. Takže... Áno, tohle je už, tu sme v tom astrálnym tele. No. Astral, áno. Jo, my sa s tým bavíme. No, ale že ten, tá zmena tých postojov, že má skrátka takéto efekty vo výsledku, že a keď tá žena, povedzme, ešte to nie je v nejakom pokročilom štádiu, že ešte akože má čas,
tak to môže zvrátiť vlastne tým, že čo že si zdať do poriadku ten vzťah s tým mužom a... Áno, no. Tamhle to je vlastně léčení toho astrálního těla, k tomu ještě dojdeme. A já jsem chtěl popsat pouze ty energetické, ty centra, samozřejmě ty postoje všechny, které člověk má, ono se to odvíjí. Jakmile se rozproudí energie, odblokují se samozřejmě i astrální bloky. Já když jsem prodělal tady tyhle ty kurzy, získal jsem ten Vortex level 1, je to ten krystal na krk, který nám ty energie prostě opravdu dokáže velmi dobře udržet a navodit, vertikalizovat. Je to pro vertikálu, bohužel jsem ho ztratil, takže teď si objednávám nový. Asi mám mít nový, krásný. A když jsem toto prošel, tak najednou jsem měl potom hodně uvědomení, hodně mi docvaklo, přestal jsem kouřit, najednou jsem nechal, prostě úplně mi to, smysl mi to úplně ztratilo, a si říkáte, jo, uzdravil jsem mi ten astral, najednou ten chybný vzorec byl irrelevantní, já jsem pochopil něco, já jsem se dokonce i rozplakal, tam padly i slzy, co si pamatuju, to jsem tenkrát dělal na stavbě, chlapi se dívali, co bulím, a já blbec tam brečel kvůli, už na ní nevím prostě, něco někde v hlavě cvaklo, něco mi došlo, jo, a něco se přihodilo. Vím, že tehdy se takhle se mi udávaly ty změny. Jo. A najednou se mi léčil ten astrál a najednou mi tam docvakávaly věci a přicházelo. Byl to ten mentální detox, prostě emocionální detoxikace, samozřejmě. Jo. Takže to je k tomu navázané, protože jakmile začneme léčit energetické tělo, tak z energetického těla máme dosah. Jak na léčení se začne jakoby interagovat, začne i fyzické tělo, to je jasné, ale začne interagovat i energetické tělo, astrální tělo. Jo? To energetické stojí jakoby uprostřed. Jo? Uprostřed mezi, tam dole je fyzické a nahoře je astrální, pardon. Že energetické tělo životní, když začneme léčit, tak máme dosah jak do astrálu, tak i do fyzické. To je hodně dobré, takže hodně z toho ty tachyony umí právě, nebo tachyony, ty tachyonizované materiály, nebo cokoliv, co umí hodně silně posunout energii, mimo jiné to dělají vlastně i léčitelé, jo? Oni pracují vlastně taky s energií a frekvencemi člověka a z toho energetického těla oni umí ovlivnit i ten astrál, ale i to fyzické. Jenomže léčitel není řešení, protože abych chodil do konce života někde k někomu, abych byl na někom závislý, je potřeba jakoby pracovat sám se sebou, sám sobě stát se léčitelem, naučit se to, nastudovat si to a pracovat se svými bloky a emocemi sám. Učím to lidi tak, když se dostaneme k tomu astrálnímu tělu, tak učíme se to hodně tak, že jak člověk pozná, kde má blok. Jo. Takže lidi učím poznávat, vyhledávat ty bloky úplně jednoduchým způsobem. Jakmile já pomyslím na nějakou, nebo pomyslíme na nějakou situaci, člověka, cokoliv, co máme zastrčené, a vyvolá nám to nějakou reakci, třeba stažení hrdla, nebo rozbušení srdce, sevření žaludku, nebo nějakou jinou emoci, když nám to tu energii blokuje, tak ten blok je aktivní a způsobuje nám momentálně spoustu problémů. To znamená, že pokud není zpracovaný, tudíž z toho bloku aktuálně jsme někde nějak nemocní, někde nám blokuje energie. I když na něho nemyslíme, i když tam je někde vzadu, i když jsme na to zapomněli. Jo? Ale jakmile si na to rozpomeneme, nebo někde častokrát to plašíme. Věci, které se nám blbě myslí, tak je zaplašíme, nechceme na ně myslet. Dělají nám blbě, blokují nám tu energie, je zaplašíme. To je krátkozraké velmi toto. Že... Tak, jo. Nejenom krátkozraké, ale to, co my odložíme bokem, tak tam bobtná. Ono to tam však práve kvôli tomu, že to je, ono vždy to má nejaký úrok, hej, táto požička, dá sa povedať, emocionálna, a čím dlhšie to necháme, tak tým viacej úrokov sa nabalí a potom to viacej musíme splatiť, no, takže... Přesně tak. Takže proto se odpouští, jo? Protože my furt dofukujeme a neodpustíme. Když neodpustíme pneumatiku, kterou furt dofukujeme, tak praskne. Jo? U nás je to s tou duší, je to vlastně tak samo. Je to duše jako duše. Pokud duši hustíme... No toto je také zajímavé, že odpustiť je vlastne pustiť od seba, hej, že tam nejde o to, že ten druhý, ktorý mi ublížil povedzme nejak, že by mal vykonať nejakú aktivitu, ale naopak, že ja prestanem byť ukrivdený alebo neviem čo. No, lebo mňa to blokuje. No, ale
je jedno, co dofukujeme a je jedno, co odpouštíme. No. Vždycky to, co dofukujeme, jestli sebe, nebo vlivy cizí, nebo cokoliv svoji ukřivděnost, anebo cizí křivdu, nebo cokoliv, tak cokoliv dopuštíme. Když budeme tu pneumatiku hustit vodou nebo olejem, tak nám taky jednou bouchne. Jo? Nemusí to být zrovna vzduch. To znamená, že je úplně jedno, co se nám tam sbírá. Jo? Každopádně pokud na tu myšlenku nebo na tu situaci pomyslím a mám tam nějakou emoci, cítím smutek, zlost, hněv, nebo nabírám na pláč, nebo prostě cítím zastavení nějaké energie, jak jsem říkal, sevření někde, prostě nebo křeč v břichu, prostě proto se říká hlavně se z toho neposrat, jako jo, přesně právě tady v těch slovech to máme, no, jo? Že mi sevře žaludek a střeva kolikrát. Ale takže to je potom aj jako ta reakce na stres vlastně, že? Ano, ano. A pokud toto cítíme, pokud cítíme jakýkoliv emoční náznak nějaký nebo psychický, tak tenhle ten blok, na tom je potřeba pracovat. To je jeden z nich. Jakmile ho zpracujeme, možná se nám ukáže další, jo? A tak postupně pracovat. A nebo pokud víme, co máme vyhledávat, tak najednou ten člověk prostě si uvědomí, žije tím, léčí se prakticky pořád, neustále, každý den. Najednou zjistím i situace, které mi rozčilují, no tak na tom budu pracovat, jo. Najednou zjistím i lidé, kteří mi rozčilují, no, tak taky na tom. Treba si zapísat, že čo ma kedy rozčilovalo a potom je prakticky isté, že najviac člověka rozčiluje to, čo on sám nejakým spôsobom tak robí, áno, lebo vlastne sa vidí ako v niekom inom, že to je ako zrkadlo pre ňoho. A preto to rozčule, aj keď si v prvom slede nemusí uvedomovať, že to je jeho vlastná vlastnosť a vlastne asi väčšina ľudí si to neuvedomuje. Neuvedomuje, prečo to je vlastnosť, ktorú sa v sobě snaží potlačiť a zapomenúť. On si to nemôže ano, vlastnosť. To on nemá, před sebou to přece nemá, nikdy by si to nepřiznal. A proto ho to rozčiluje, protože ten druhý mu to ukazuje, že to v sobě má. To je prostě přímo ta projekce. Je to velmi zdravé, myslím, že to řeší léčba Ho'oponopono. Tady tohle to prostě je taky o tom, jo? Že ta interakce, i já to musím brát tak, že každý, kdo ke mi přijde, tak je pro mě nějakým, to, co on má, to není náhoda, že přijde za mnou zrovna s touto nemocí ten člověk. Jo. Já musím to hledat i na sobě a léčit, prostě zapracovat na tom, na čem on bych měl zapracovat i já. Na tom samém. To znamená, že je to vlastně léčba takovouto interakci s těmi druhými, s druhými lidmi. Takže to je to astrální tělo. Je opravdu, není těžké prostě v sobě ty bloky vyhledat. Člověk akorát by měl vědět, jak naučit to. A pokud někdo chce na tom pracovat, tak to opravdu najde, tady ty bloky, které člověka. Jo, já jsem se naučil prostě, když šel do osobní roviny, tak dejme tomu, bych mohl být nějak jako mít za zlé, že odešla prostě, nechala mě tu s dcerou. Ale naopak, my máme lepší vztah než předtím, jo? To je hodně zajímavé. Právě tím, že já nechovám v sobě žádnou zážení, protože to k něčemu určitě je, jo? Je to dobře, všechno probíhá dobře. Máme vztah dobrý, Malka má vztah s maminkou perfektní, já jako jsem spokojený přesně tam, kde jsem, taky bych mohl jako být někoho v zášti, jo? nebo nenávidět za něco, že někdo nechal ve štychu prostě, jo? Ale když to člověk neudělá, tak vztahy se pak zlepší jako, a věci se rozklíčí, jakoby rozklíčují se. A mně se otvírá nový prostor prostě zase něco začít dalšího a je to krásné. Já jsem tomu rád. Jo, na jednu stranu prostě všechno probíhá úplně přesně stejně jako mezi náma. Já nevím, jestli chlap každý je stvořený pro monogamii. Já jsem nad tím uvažoval, ne, že bych jakoby byl ten, já jsem vždycky v životě málo žen, ale jak to tak vidím, tak prostě monogamie si myslím není úplně pro každého chlapa a pro každou ženu. Není to vždy přirozené, protože když někdy žena muži řekne, už nikdy v životě žádnou jinou ženu mít nebudeš, tak tomu chlapovi kolikrát se postaví vlasy na hlavě, jo. Takže ono to všechno, pokud je krásný zdravý vztah, jako měl třeba Eduard Tomáš, s paní Mílou Tomášovou, nebo ty dvojce, které se opravdu našly, takové ty duchovní dvojce, to by k tomu mělo svěřovat. Jako jo. Ale pokud žena řekne chlapovi, nikdy žádnou ženou mít nebudeš a chlapovi to způsobí nějaký zmatek v něm, tak to asi není ta pravá. Jo. To prostě zase to člověk umí vycítit. Jo. Ale pokud řekne, budeš mít navždy už jenom mě a tomu chlapovi to udělá radost, tak tady je něco víc. Tady je něco víc, tady zatím by se mělo jít.
Takže ne v každej situácii to je. Každopádne i to je astra. No, ale čo sa týka tej monogamia, tak ono, keď akákoľvek žena, nech už je akokoľvek úžasná, tak nie je úplne, že kompletná. Je, že máme nejaký archetyp muža, archetyp ženy, alebo pravzor po slovensky, respektíve česky, a ten skrátka obsahuje nejaké vlastnosti a akákoľvek, to je taký ten ideál, povedzme, a akákoľvek reálna žena alebo reálny muž má iba nejakú väčšiu alebo menšiu časť z toho. A keď človek chce zažiť vlastne to ženstvo alebo mužstvo v tej úplnosti, tak potrebuje mať aj s iným mužom, respektíve ženou, nejaký vzťah, hej, možno aj nejaký, že bližší alebo hlbší, ale z toho nevyplýva nutne, že to musí byť no, se vším všudy, hej. Ale tady já spíš o to načasování. Já si myslím, že jsem správně nepostavil otázku, že monogamie... Jasné, chápem. Že, akože v prebehu času... Jo. Tak si myslím, že asi... nie je paralelne, ale... Ne paralelne, ale spíš, že to bude tak, jasné, že no. K monogamii člověk musí prostě nějakým způsobem se asi dopracovat, musí k tomu nějakým způsobem dozrát a nastat ta pravá situace, ten pravý čas. Člověk jinak opravdu... jakoby hledá mezi těmi lidmi, že tu ten protějšek. Málo lidí je opravdu takových, který bych řekl, nebo které by, nebo jo, kdysi byli, ty manželství byly opravdu šťastné. Já to vidím na rodičích, kteří spolu jsou opravdu měli zlatou svatbu, jo. Takže vychovali nás tři, já myslím, že ne úplně špatně. Dali nám všechno, kdysi ti lidi prostě jakoby byli spolu. Dneska to manželství, ale systémem jakoby atakováno. Dneska je to manželství v úpadku a jakoby systém nechtěl, aby ti lidé měli šťastné manželství. Jo? Nechtěl, aby se rodili děti. No, ale pozor, akože toto je už trošku nebezpečné tvrdenie, že systém nechcel. Ako áno, máš pravdu do istej miery, ale... Zase takto to postaviť, to znie tak, akože, no, že my by sme aj chceli vlastne, ale ten systém to nechce a on je silnejší než my a čo my máme robiť. Hej, ale v skutočnosti môžu ľudia mať dobré vzťahy, ako nechcem povedať, že také, ako boli predtým, ale inom slova zmysel, lebo predtým to manželstvo bolo držané aj zvonku vlastne tým nejakým tlakom spoločnosti a tak, že nebolo také jednoduché sa rozísť. Ale dnes je to v podstate veľmi jednoduché a preto teda si to vyžaduje oveľa väčšiu aktivitu vnútri toho vzťahu alebo teda aktívnu prácu na tvorbe toho, čo tých ľudí spája zvnútra vzťahu a nie nespoliehať sa na to, čo vlastne drží pokope tých ľudí zvonka, čo viem, napríklad tie ekonomické problémy, že by kedysi žena bez muža by neprežila, hej, preto aj v starom zákone bolo také, že keď jeden z bratov zomrel, tak nejaký iný z bratov si musel zobrať jeho ženu. Áno. Lebo ona sama žena by sa nedokázala uživiť, by bola odsúdená na pomerne rýchlu záhubu. Takže... No. Tak to špatně spíše přibývá více vlivu, které jakoby tu rodinu nepodporují, jo, že... Ano, ale na druhou stranu to třeba, netřeba to brát tak, jakože no, je to strašné, hej, ale naopak brát to jako příležitost, že dobre, tak teraz chceme mať dobré vzťahy, lebo z tých dobrých vzťahov jednak samotné to šťastie v skutočnosti najviac ovplyvňujú to, aké máme vzťahy, nie to, koľko máme peňazí alebo neviem čo, všetko iné. Ale to vlastne zistila aj nejaká dlhodobá štúdia, teraz neviem, ktorej univerzity, niekde v Anglicku myslím, asi Oxfordskej, nie som si istý, že ten pocit nejakého životného šťastia najviac zo všetkého ovplyvňuje aj kvalita medziľudských vzťahov toho človeka. No a keď teda chce človek byť šťastný, mať šťastný život a tak vlastne najviac zo všetkého by mal pracovať na tých svojich vzťahoch. V prvom rade teda samozrejme k partnerovi a k deťom a rodičom a tak a potom v druhom slede aj k ostatným ľuďom. Čiže
tuto tým, že odpadajú tie vonkajšie pojítka, tak je vlastne veľa väčšia potreba pracovať aktívne na tých vnútorných, ale to by som skôr bral ako príležitosť, než ako niečo, nad čím treba lamentovať. Že... No, víceméně by sme mieli lamentovať asi ne, ale mieli by sme konstatovať prostě fakt, že z pohledu globálu probíhá útok na rodinu. Jo, docela, je to třetí kruh, ten nejužší, a momentálně se probíhá útok na ten nejužší třetí kruh, jo? Protože ať se to spojí s vyučováním dětí ve školství, ať se to koukne na to z pohledu vypínání dětí vakcínama, koukneme na to prostě z jakéhokoliv chceme úhlu, tak nepodpora rodin, jo? Teď jsme viděli nějaké pokusy o tu inkluzi, čili zbrždění, jakoby, aby ty děti se neučily tak dobře, teďka ty norské moresy, norské fondy, tady ten Barnevernet, ta juvenilní justice, chtějí to prostě jakoby taky pomaličku už implementovat u nás. Takže probíhá útok na naše děti, probíhá útok na rodinu. Jo, je potřeba tady, o tom bychom se mohli bavit potom trošičku déle, toto je na další, na jinou prostě debatu, tohle to nepatří tady do tohohle, to bych no, nechtěl... To berem, však jasné, len vždy... To je práve tá otázka toho postoja, jak sme sa bavili u toho astrálneho tela, že buď niečo zoberieš ako tragédiu, alebo krivdu, alebo čo, alebo to zoberieš ako výzvu. Vďaka. Tak nestaviť sa do role obieti je základ, samozrejme. Nestaviť sa do role obieti je základ. Protože jakmile to jednou uděláme, tak sa... No tak to vedie k pasivite a potom tak. Si s tebou môžu robiť, čo chcú v podstate. Tak, no. Pokud ovšem máme energii, máme dostatek energie, máme zdravého ducha, máme ještě jakoby zdravé tělo, jsme v pohodě, jsme bystří, umíme se zajímat o... V tom případě máme i dostatek fyzické energie na to, aby jsme si vyrobili nějaké peníze, máme psychickou energii, aby jsme zvládli ten těžký život, v tom případě máme potom i dost času a energie starat se o tom, co se děje okolo, máme i dobré vzdělání, tak samozřejmě potom můžeme s tím více udělat, jo? S tím, co není dobře. To znamená, že základ je být zdrav a mít dost energie. To znamená, že tady tyhle ty všechny věci, které jsou okolo, tak já sice nad ním lamentuju. Ano, však být zdravý, mít dost energie, ale ještě aj ten postoj, jako, aby byl konstruktivní. No já tak jinak nebudem zdravý, když nebudu mít konstruktivní a zdravý. Vlastně máš pravdu, ano. Dobře, ještě dáme si ještě poslednou přestávku a potom zvýš ještě nějaký asi 15 minut a potom to můžeme teda doklepnout. Jasné, jako tady ta celostní medicína, bohužel jako sám si viděl, nebo i posluchači viděli, že těch informací okolo je hodně, protože je potřeba vlastně postupně pracovat se všemi těly. Jo. U malých dětí to jde no, někdy... To je jedna věc, taky víš, že ta necelostná, nebo nevím, jak ji nazveme, medicína, ona bere ty věci izolovaně, ono je to vlastně také primitivné, že... Keď bereš tie jednotlivé časti tela izolovanie, tak je to akože najjednoduchšie možné ako to brať. Hej? Že, ale keď oni v skutočnosti úzko súvisia jedno s druhým, tak to znamená, že celý ten obrazok sa ti náramne skomplikuje na prvý pohľad. Hej? Že jedna vec je mať nejakých, ja neviem, 10 000 bodov, a to je strašne malé číslo, a druhá vec je, že koľko čiar medzi jednotlivými tými bodmi môžeš vyrobiť, hej, tak to už úplne radovo iné niečo. Tak, presne mluvím o tých, oni, ty jednotlivá tela a jednotlivé naše přirozenosti a články, jak som říkal, vlastne, pretože ja říkam naše přirozenost ako naše telo, jo, to znamená, my máme nejakou fyzickou přirozenost, máme nějakou energetickou, něco přirozeného na sobě, to je tělo, vlastně celá soustava, a máme astrální přirozenosti nějaké, tak to je to astrální tělo. Jo. V těch třech vlastně my skrz tady ty tři články spodní operujeme a interagujeme vlastně s tím fyzickým hmotným duálním světem tady, jo. Takže my vlastně skrz tady ten astrál, tu energii a to fyzickou, já tomu říkám systém padajícího hovna, jo, že vlastně ten v astrálním vznikne problém, tak dlouho blokuje energii, až se nám to projeví fyzicky,
Jo? U malých detí väčšinou... No nie, to, ako keď to bereš, akože to padá, tak najprv sa to teda musí prejaviť v tom životnom tele a až potom fyzicky vlastne. Keď to má byť, no, akože väčšinou... z jednej úrovne padá na druhú a z tej zase ešte nižšie. Tak no. No, kromě úrazu třeba, no. Tak ako ty úrazy sú spôsobené zase, ale zase je to spôsobené nejakou situáciou v živote, ktorú sme si sami navodili, jo? Takže tam zase není žiadna náhoda ani úrazu. Zase jsme na tom místě někde, kde se nám to stane prostě z nějakého důvodu, kvůli něčemu, co si v hlavě prostě my vytvoříme, že? Já jsem chtěl jenom říct, že vlastně ono to jakoby působí, pokud nějakou časovou jednotku působí vlastně ten astral na tu energii, tak se nám tam blokne ta energie. A pokud nějaký čas je zablokovaná energie, tak se nám to začne projevovat na fyzickém těle. Záleží jenom časově. Vždycky někdo řekne, no já prostě jsem takový a ten problém nemám, ale tady jde o to, že každý jsme jiný a na každém se to může projevit jindy, jo. Je to otázka kdy a jak, ale vždycky se projeví ten blok astrální na tom, až na tom fyzickém těle. U malých dětí je to zatím jenom v tekutinách, teda jenom v energiích, jo. Postupně se to dostane do tekutin, postupně přibývajícím věkem nám začnou blbnout svaly, šlachy a cévy a postupně ve stáří se nám to může zažrat až do kostí. Jo, ono jakoby postupně se pořád zhmotňujou ty jednotlivé problémy a čím víc jde čas, tak tím víc to nabírá skupenství pevného. To znamená, ty problémy začnou být fyzičtější a fyzičtější. To znamená... Tomáš, jedna věc je teda, že keď to jde, povedzme, z toho astrálna, že někdo má, ja neviem, nějaký zlý vzťah s někým, dajme tomu, alebo nějaký negativistický postoj k životu a podobně a nakonec tým sám seba zničí, akože ochorie, vďaka tomu, ale ešte tam je to, že aj myšlienka sa vlastne zmotňuje časom. Čiže keď niekto si vytvára nejaké také vzdušné zámky, ideológie úplne uletené a tak, tak no, oni sa ako keby snažia realizovať, ale čím viacej sa snažia realizovať, tým viacej sa ukazuje, aké sú zvrátené v zásade. Ja to tu máme s každým takým tým režimom, nejakým izmom, hej? Či už kapitalizmus, komunizmus, socializmus, marxizmus, fašizmus, nacizmus, hocičo, hej? K mantinelu. Ale je to tím, že lidi začínají žít mimo realitu. A je to způsobené tím, že dneska, když jsme žili na venkově, když jsme žili venku a byli jsme v kontaktu s tou každou denní realitou, která nám zajišťovala přežití. Jo, nemohl jsem si tvořit v hlavě nějaké debilní myšlenkové, úplně nesmyslné, neplatné konstrukty. Jo, když to někdo udělal, tak ho to do reality okamžitě hodilo zase brzo zpátky, protože když někdo si myslel, vytvořil si v hlavě nějakou debilní myšlenku, že když zasadí řepu na podzim, takže bude mít lepší úrodu. Jo. No tak samozřejmě během chvilky prostě to uvede do reálu zase zpátky. Jo, jenomže dneska si může každý myslet, co chce, protože stejně veškeré jídlo najde v marketu na regále a je úplně jedno, jaké konstrukci on si vymýšlí a v jaké realitě vlastně žije. Úplně v nějaké nesmyslné. Jo. Když si ti lidé byli s tou realitou spojení mnohem užším způsobem, mnohem přirozenějším způsobem, jo, samozřejmě proto vítali slunce, protože věděli, že prostě jo, na těch horách je krušno, prostě bez slunce celou zimu tady na severu, prostě, jo, tak jsme museli v té realitě jo, dobře umět žít, aby jsme vůbec přežili. Jenomže dneska to není potřeba. Takže každý se stane debilním a přežije. No a toto je ale zrovna niečo, na čo veľmi upozorňoval ten zakladateľ antroposofie Rudolf Steiner, že netreba si vytvárať nejaké tie myšlienkové vzdušné zámky, ale môže človek samozrejme rozmýšľať a tvoriť nejaké nové myšlienky a koncepcie, neviem čo, ale mal by ich každú chvíľu teda porovnávať s tou realitou, že či sú života schopné a tak. Ale pokiaľ to nebude robiť, tak fakt, že úplne uletí. A to je veľmi dôležité, že tým nejakým adeptom o duchovné poznanie odporúčal, že na každý krok nejakého poznávania vyšších svetov, alebo ak to nazveme, je potrebné urobiť, teraz neviem, či dva, či tri, hovoril, kroky v rámci nejakého zlepšenia svojej morálky. Že čím je človek morálnejší, mravnejší, alebo teda viacej sa riadi nejakými vznešenými pravidlami,
A tak tie pravidlá sú ako keby také tie hranice, ktoré ho držia, že sa, alebo oporné body, lepšie povedané, ktoré ho držia v tom smere, že ho nejaké šalby zmyslov a klamy a takéto veci nerozhodia. Hej, a práve tam v tých vyšších svetoch je to menej o hmote a viacej o takýchto záležitostiach a iba človek skutočne morálny, ktorý je ako vlastne pevný v tomto, lebo to morálny znamená pevný v tých zásadách a pravidlách a tak, tak iba taký dokáže vlastne nebyť oklamaný alebo nebyť zmetený, nebyť zmanipulovaný a podobne. A my tu máme práve ten problém, že obrovské kvanta ľudí sa vlastne vykašľali na morálku v rámci toho, že ten konzum ich zblbol, doslova. A to má za dôsledok, že sú vlastne ľahko manipulovateľní, klamateľní a tak. A to ich zase potom vedie tam, kam oni nechcú, ale tam, kam chcú tí, ktorí ich manipulujú. No právě to, o tom mluvil právě Rudolf Steiner, protože ono bylo vždycky starokřesťansky založený, to znamená kristovské principy a kristovské impulzy dalekosáhle popisoval i vlastně popisoval vlastně jednotlivá evangelia, nevím, co si četl. No počkaj, to nie je tak, on Steiner tiež mal taký vývoj v podstate podobne ako mnoho ľudí v dnešnej dobe, že najskôr bol nejak akože oslnený nejakými tými východnými náboženstvami, filozofiami, smermi duchovnými a podobne. A potom postupne dokonvergoval k tomu, že objavil aj tie, nazvime to, že západné alebo európske. Ne, on stal mezi, presne. Tady ide o to, že... Nie, ale on nebol od začiatku akože hrdo kresťanstva, to bolo až o dosť neskôr, až vlastne vtedy, keď opustil tú teosofickú spoločnosť, tak až potom sa vo väčšom začal zaujímať o kresťanstvo. No, ne každý, kto mluví o Kristovi, musí sa hlásiť k jakékoliv cirkvi. To nehovorím vôbec o cirkvi, o tom nehovorím, ale... Nebo o víře, jakékoliv, jo, nebo nemusí byť ani, pokud mluvíme o kristovském principu, tak třeba nemusí byť ani křesťan, ale přesto uznává Kristův impuls i princip. Jo? To, tady je to trošičku složitější právě, protože křesťanství je určitý pohled na Krista, tak samo jako já můžu mít svoji vlastní víru, věřím v člověka a přesto můžu mluvit o Kristovém principu jako o jednom z nejzásadnějším tady pro život, jo, pro nás, protože je to slunce, to světlo, je to všechno, je to ten život, vlastně to, co nás oživuje, je to teplo naší krve prostě, jo. Takže, no ale v tomto smere, jako to, čo je nejzásadnějšie z toho, alebo teda o tom, o čem hovorím, čo Kristus hlásal, je, že jedného pekného dňa teda ľudia nebudú potrebovať nejaké zvonku nanúcované zákony, pravidlá tak, ale že budú mať zákon zapísaný v srdci. A to vlastne práve znamená to, že my sa prestaneme ako riešiť, že niekto niekde niečo uzákonil, ale my sami budeme chápať, že je správne riadiť sa takýmito, nazvime to, že vyššími morálnymi princípmi, a bude to z nášho vnútra, nebude to z donútenia zvonka a práve vtedy, ako budeme schopnejší ako vlastne preniknúť do tých jemnejších alebo vyšších svetov svojim vedomím, lebo však my v nich sme stále, len sme v nich nevedomí v zásade. Nevedomie, áno. No. To, co říká Jarda Dušek o tltecích, tak je naprosto platné, jo, vyloženie, týka se to i toho, že nebudeme prostě, ideální společnost nepotřebuje žádné zákony, nepotřebuje žádné zbraně, nepotřebuje války, nepotřebuje věznice, nepotřebuje ani trestání, ano, nic, ano. Prostě. Nic takového. To je ta ideální společnost samozřejmě, jo. Ovšem to je domyšlená až do konce. A to vlastně souvisí aj s tým jako zdánlým rozpadom rodiny a partnerských vzťahov a tak, že my by sme už dnes vlastně mali pokročiť práve na tú úroveň, že už to budujeme znútra, že už nepotrebujeme mať zvonku nejakú
no, nejaké to lepidlo alebo tak. Čiže... No, akoby zažere si do nás tá morálka a už nepôjde ven. No a my sme práve ako keby nejaký možno pozadu v tomto, čiže by sme mali trošku pridať viacej a začať aktívne teda budovať tie svoje vzťahy s mužmi, respektíve ženami alebo deťmi, rodičmi a tak ďalej. Nenechať to nejak plávať alebo automaticky nejak sa niesť s prúdom a podobne. Práve naopak, ísť proti prúdu je základ, lebo na tom sa človek najviac cvičí, lebo cvičí sa na prekonávaní prekážok a námahy, nie na tom, že sa necháva unášať. Keď sa necháva unášať, tak v podstate atrofuje. No, ja by ti to řekl tak podľa tvého teďka pohledu, je to presne krásne správne, ale pokud je mnoho jednodušší nechat se unášet láskou rodiny a svých nejbližších, než projevovat úplně stejnou lásku k úplně cizím lidem. To už je potom další výzva a víceméně Kristus, proč Ježíš zůstal sám? On měl poznat nejvyšší lásku nezávisle na rodině, to znamená nejvyšší, ještě vyšší level, vyšší úroveň lásky je takový, který se rovná milovat svého blížního tak jako své dítě. Tak jako i sám sebe, tak jako i své dítě a milovat ho tolik. To znamená, že nejde... Hej, ten vyšší level je, že nie je ta pokrvná rodina, ale ta nejaká duchovná rodina. To je jednoduché milovat své dítě a svou rodinu, rozumíš? Jo, prakticky... Dobre, Lukáši, musíme končiť. Dobře, děkuju za dobrý pokec. Někdy na budúce. Snad vám z toho něco vyplynulo nebo zůstalo v hlavě. Pokud ne, klidně se ozvěte, můžeme si pokecat třeba i v rámci té skupiny, anebo možná Marian někdy bude chtít si obohatit ještě. No, něco dohodneme, ale já mám na dlouho dopredu ještě teda dohodnutých hostí, takže to skôr než v máji alebo júni 2020 to nebude. Já jsem to věděl, tak jsem chtěl nastínit všechno. Dobrá. Trošičku celosti, já vím, že to je hodně informací, takže se případně omlouvám všem, pro koho to bylo hodně. Nicméně je to dost, je to někdy dost složité. No. Dobre, tak děkuji. Jak říkám. Ďakujem veľmi pekne. Jednoduchou vec, teda složitou vec jednoduše. No. Ďakujem veľmi pekne za účasť v tejto relácii. A ďakujem taky za prostor. Pekný nový týždeň už o 29 minút necelých. Rovnako tak všetkým poslucháčom. Mariane, tobie i všem přeju hezké svátky a šťastný nový rok, ať hlavne to zdraví jo, do toho nového roku, ať se každý držíte v té pohode a ať ten život jde dobře. To ja ešte asi si to nechám, lebo ešte jednu reláciu myslím, že pustím do Vianoc ďalšiu, tak až tam teda zaprajem ostatným. Jasné, akorát ja musel som splniť. Áno, jasné. Dobre, tak aj tebe pekné Vianoce a všetko dobré do nového roku a dobrú noc ešte. Ďakujem, mějte sa a niekdy naslyšenou. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.